Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A jelikož se dneska budeme bavit o Chelsea, tak je tady s náma i Marek, ahoj. Ahoj. A Vilko, můžeš říct, co dneska budeme probírat, protože o Chelsea toho asi bude docela dost. Celkom áno. Pozrieme sa na výhadzov Lamparda, hlavne teda z Marekovho pohľadu, keďže my sme to už rozoberali v samostatnom podcaste, kde nám to vlastne časovo nevyšlo s Marekom ani s MM. Potom sa vlastne zhodnotíme prácu Tuchela za tých 9 zápasov, pretože za 9 zápasov podľa mňa už ide niečo hodnotiť. No a ďalej klasicky pozrieme sa na využívanie hlavne hráčov, pretože v Chelsea hrávajú hráči, ktorí by pod Lampardom možno nikdy nehrali, respektíve skoro vôbec nehrali. Zhodnotíme si nejakú koncepciu, pozrieme sa na výkony Havertza, Chilwella, Wernera, Ziyecha, Mendyho, vlastne skoro na všetky posily, pretože my sme často rozprávali, že aké skvelé bolo prestupové obdobie Chelsea. No a teraz odstupom času to možno už tak pozitívne nevyzerá. Pozrieme sa samozrejme na to. No a potom ďalej pozrieme sa ešte na Chilwella, Alonza, Hudsona Odoia, Kepa versus Mendy, Tomori. No a pozícia útočníka, čo sa dosť začína riešiť. Takže Marek, začnem otázkou na teba. Aké boli tvoje prvé pocity bezprostredne po vyhodení Lamparda? Pretože ty si tvrdil ešte v tom poslednom podcaste, že sa údajne Roman trošičku zmenil, že proste toho Lamparda podrží, nestalo sa to, respektíve stalo sa to, neviem, podľa mňa nie. Uvidím, aké sú na to tvoj pohľad, ale ako to vidíš ty? Aké boli tvoje pocity bezprostredne, keď sa vlastne oznámilo, že Lampard skončil? Už mě to mrzelo opravdu fakt jako strašně hodně, protože dosazení Lamparda do pozice manažera, prostě, když jsem to zjistil, když to bylo oficiálně oznámené, už jenom samotný spekulace mě strašně natchnuly. A byl jsem z toho prostě unešený, tady jako hráč prostě dokázal neuvěřitelný a samozřejmě jako každý jiný fanoušek jsem si přál, aby to samý dokázal i v pozici manažera. Sezona začala celku dobře, víme, že i Chelsea odhadovali někteří, že prostě by mohla i kandidovat o titul, myslel jsem si, že to bylo docela předčasný, říkal jsem si, že jako asi proč ne, ale prostě zkrátka vyměnil se půlka týmu, bylo to znát, no a moje pocity hned potom, co jsem se to dozvěděl, byly jako fakt špatný prostě, jo. Byl jsem překvapený, že prostě ten Roman mu fakt nedal šanci, zas na druhou stranu víme, jaké je. Jediný rozdíl proti ostatním manažerům bylo, že pokud vím, tak Roman vydal vlastně jako jedinýmu manažerovi oznámení, že mu je to líto. A že ho zkrátka prostě vyhodit musí, když to řekneme takhle. Pocity po vyhazovu fakt špatný, no. S odstupem času se na to koukám asi jinak. Jako fanoušek prostě, to vidím z dvou pohledů. První pohled je ten, že prostě Lampard legenda, asi důvod každýho z nás, proč jsme začali fandit Chelsea a chtěli jsme prostě, aby tady uspěl a chtěli jsme, aby měl aspoň ty dvě sezóny a něco prostě zkrátka dokázal. Ale druhý pohled je ten, že prostě chce, aby Chelsea vyhrávala. Jo? A to je asi důvod, proč s odstupem času na to koukám tak, že to asi prostě zkrátka bylo zapotřebí. To s odstupem času rozobereme za chvíľočku, budem se to pýtať aj Lukyho. Ešte taká posledná vec na teba, čo sa týka toho vyhodenia Lamparda. Čomu podľa teba zlomilo krk? Pretože Athletic vlastne deň na to vlastne vydal správu, že vlastne Lampard tlačil na toho Declana Ricea, že tam boli zlé vzťahy s Marinou, že proste samozrejme jednak výsledky, ale čomu podľa teba skutočne zlomilo krk? Boli to tie nákupy tých 250 miliónov, alebo čo to bolo? Je fakt, že po tom, co ho vyhodili, vznikly hodně spekulací a všeho, že se nedohodnul s hráčem a několikrát se tam i kvůli něčemu pohádali. Špatný vztahy s Marinou, že mu prostě zkrátka nepřitáhla hráče, který chtěl. Vím, že už vlastně po prohře v Leicesteru tak následoval zápas Morecambe, který vlastně byl jeho úplně poslední, jestli neříkám, když tak mě opravdu, pokud nebyl to špatně. Nebyl to Luton? A vlastně už... No, to byl Luton? Teď je, kecal bych, těch zápasů tam bylo víc. Prostě, rozumíme. No, zkrátka prostě pohár v FA Cupu, že jo, a už po prohře v Leicesteru si Lampard podal s hráčema ruku a věděl, že zkrátka je konec prostě, jo. Vlastně ten pohárový zápas už bral jako, že prostě zkrátka, že to odehrávají. Už je poslední zápas pod ním. Co mu zlomilo, já si myslím, že za Lamparda jsme si nebyl určitý koncept. To je třeba teďka u Tuchela prostě zkrátka vidět, že vidět, co chce hrát. A to si myslím, že za Lamparda prostě zkrátka nebylo. Súhlasím, že po Tuchelom je okamžite vidieť ten koncept, ako chce hrať. To bude, dá sa povedať, že možno aj nosná téma tohto podcastu,
Dostaneme sa k tomu určite. Luky, ty niečo, čo by si ešte možno chcel doplniť k tomu výhadzovú Lamparda a tým pocitom? A hele, Vilko, nemáš tam nahoru, pretože ty si zmiňoval, že Lampardovi nedonesli hráči, ktorý on chtěl. Áno. A nemáš tam napsaný hráče, který on chtěl, protože já si pamatuju, že jsme to řešili v minulém podcastu. Řešili jsme to, on chcel právě Tarkovského. To jsem chtěl jenom, jestli toho bys mohl říct právě Markovi, ty posily, který právě on chtěl, protože to by mě hodně zajímala ta reakce. Vzpomínám si, že vlastně Athletic vyšel so zprávami, že Marek to možná i bude vědět, že chcel vlastně Chilwella, čo mu splnili, chcel toho Declana, na to nevyšlo. Ďalej tam bol Aubameyang a Tarkovský. A Ziyech si nie som istý, či ho iba schválil, alebo ho aj chcel. To si už nepamätám, popravde som sa k tomu veľmi nechcel vrácať. Ziyeche chtiel taky, ale chtiel ho v zimne a dostal ho až v lete. Môže byť takto. Že ako to vnímaš ty, že týchto hráčov chcel a akože nedali mu ich. Ako samozrejme, alternatívy mu prišli možno skvelé, ale neboli to konkrétne tí istí futbalisti. Nebo takhle, já bych tu otázku spíš upravil, myslíš si, že kdyby vyšly ty nákupy Lamparda, tak líbily se ti tyhle varianty? Že by nepřišel Thiago Silva, přišel by Tarkovský. Tarkovský, nepřišel by Werner, přišel by Auba? To je otázka, protože vlastně Werner přicházel s tím, že hrál vlastně v Lipsku nějaký koncept, prostě, který tady nevycházel. Sám vlastně i Werner teďka nedávno mluvil o tom, že kdyby snad dal víc gólů, tak možná i Lampard tady zůstal prostě, jo? Ale že to je zkrátka úděl útočníka. Já jsem za Thiaga osobně rád, protože to je fakt dříč a je vidět, že ta obrana hned se sformovala, hned funguje jinak. Bylo vidět, že prostě s jeho příchodem obrana začala fungovat úplně jinak. Werner, Auba, těžko říct, jo. Teďka momentálně, když se podíváme na Aubameyanga, tak to není nic extra a upřímně řečeno, spíš jsem radši za Wernera, protože věřím, že prostě zkrátka to nějak prolomí zkrátka a bude hrát tak, jak prostě hrál v Lipsku, i přesto, že tam hrál trošičku jinak, než hrajeme my momentální systém. Ale zase na jednu stranu Aubameyang je prostě ten to zakončení, který nám tady chybí momentálně. V zápasech je vidět, že prostě zkrátka obrana už je sformovaná, střety zálohy prostě taky v pořádku, šance si vytváříme, chybí tam tomuto zakončení. Těžko říct, jestli Auba by bylo řešení, teď momentálně, jak vidíme, nepředvádí úplně nějaký fantastický výkony. Těžko říct, no, byly tam právě, že chtěl Declana Rice, vím, že chtěl Chilwella, já už mě řešeno, si to úplně přesně nepamatuju, protože tam těch spekulací bylo strašně hodně a už mě fakt jsem nevěděl, čemu všemu věřit. Vím, že tam bylo, že se tam Rudiger pohádal s Azpilicuetou a nevím co všechno, pak se vydali vyjádření, že to zase nebyla pravda. Já jsem tomuhle asi tolik nevěnoval pozornost, protože jsem byl spíš zaslepený tím, že mi prostě vadilo, že vyhodili Lamparda. Takže jsem na to spíš tak jako pohlížel, že no, ok, no, Bůh ví, kolik je na tom pravdy, prostě, protože po vyhazovu Lamparda to vypadalo skoro, jak když nefungovalo nic v té kabině. Prostě všichni jsme si říkali, jak hráči prostě chtějí položit za Lamparda život na hřišti a v realitě to vypadalo, když byli skoro proti němu, jo, v některých spekulacích. Takže jsem tomu asi tolik nevěnoval pozornost. Ono se vlastně dozaj rozprávalo o tom, Luky, klidně si ještě udrž tu myšlenku, že vlastně Lampard nekomunikoval s hráčmi, kteří vlastně nehrávají, to se řešilo, že prostě mal tam ty svoje koně, viď Mason Mount, že s nimi vlastne často komunikovala podobne na ostatných hráčov, že doslova kašľal. To sa riešilo. Fakt tých špekulácií bolo strašne, ale strašne veľa. Možno potvrdených viac, možno menej. Ťažko tomu uveriť, kde je pravda. Pravdu sa dozvieme možno, ak Frank Lampard vydá knihu, aj to bude vlastne pohľad z jeho strany. Čiže ťažko niečomu veriť. Fakt tých špekulácií bolo strašne veľa. Spomínam si vlastne, keď odvolali Mourinha prvýkrát, tak sa vlastne riešila trojka Hazard, Košta a Fabregas, myslím, že to bol, že vlastne traja tí, ktorí zlomili Mourinhovi krk, teraz sa vlastne riešil Alonso, Rudiger a niekto, to tretie meno neviem, hádzala sa vina na nich, že je to asi niečo z Chelsea asi spojené už proste, že akonáhle vyhodia manažéra, tak sa to zvali na nejakých futbalistov. Luky, poď kľudne ty. Já jenom, proč jsem tohle myšlenku vůbec otevíral, tak mi šlo hlavně o to, že ono se třeba říkalo, že Lampard nedostal svoje hráče, ale podle mě, kdyby dostal ty, který měl dostat, tak by to bylo totální jako extrémní propadák. Jako 100 PSK dvojice Zuma Tarkovsky, to je ideální tak maximálně jako do Barn, který chtějí nakopávat. To stejně je jako Auba, prostě vzít útočníku
útočníka, který mu je jako 32. Za mě nedávalo to jako vůbec jako smysl. A plus by měl brutální plat. A další hráč Declan Rice, vím, že všichni v Chelsea ho chtějí, absolutně nepotřebný hráč, úplně k ničemu. Chelsea vůbec nepotřebuje hráče, jako je on. Takže podle mě ty tři přestupy, který ho nedostal, tak bylo to nejlepší, co se pro Chelsea mohlo stát, že tyhle tři hráče nedostal. Protože jako nedovedu si představit, že v záloze, nebo že je, dejme tomu, se hraje 4-2-3-1 a stopuje z kardvejce Zuma Tarkovsky a před nima je Rice s Kantem. To je jako, OK, to můžeme se vrátit o 30 let zpátky, když se hráli jakože dlouhý míče v Anglii. Ale tohle, nevím, jako to, nevím, samozřejmě nevíme, co je na tom pravdy, ale takovýhle, jako vidět takovýhle tým, tak si řeknu, že to trénuje Sam Allardyce, jako. A v ten moment si řeknu, OK, jako, to dává smysl, ale vidět takovýhle tým u někoho jiného, jako mě, by mě přišlo jako úplně, úplně crazy, takže ten výběr posil Chelsea byl mnohem lepší, než to, co možná podle jakých spekulací Lampard jako očekával. Tak jenom k tomu jsem se chtěl vrátit. Otázka samozřejmě, či nakonec ty posily aj tak byly dobré. K tomu se dostaneme vzhledem na to, že vlastně přišel Tuchel. Ideme teda ďalej. Prešlo vlastně koľko, 2 mesiace odkedy vyhodili mesiac? Január, asi mesiac a niečo prešlo, odkedy vlastne vyhodili Lamparda, Chelsea odtedy 9 zápasov, 6 výhier, 3 remízy, skore 10-2, hlavne ten počet strelených gólov, akože je taký hrozivý, dá sa povedať, cirka gól na zápas, akože dva inkasované fajn, ale tých 10 strelených je trošku odstrašujúcich. Každopádne 6 výhier, 3 remízy, jedna z Wolves v prvom zápase, jedna so Southamptonom a jedna s Manchesterom United. To je podľa mňa akože zatiaľ pozitívne. Vyhralo sa s Atletico Madrid, vonku dokonca, takže určite fajn. S odstupom času, Marek, prevažuje to, že je fajn, že vlastne Lampard odišiel, alebo prevažuje to, že ešte by si ho tu radšej chcel? Pretože fakt, 9 zápasov, 6 výhier, 3 remízy, to je za mňa skvelé. Jo, určitě souhlasím, s odstupem času, takhle, já jsem nebyl pro žádnýho manažera, zkrátka chtěl jsem tady Lamparda, s odstupem času koukám na to, že prostě Tuchel byla skvělá volba, protože přece jenom nějaké nabídky, co jsem tak četl, měl v Premier League, ale chtěl si nechat volno s tím, že přišla nabídka prostě z Chelsea, což bylo prostě pro ní neodmítutelné, což naprosto rozumím. S odstupem času na to koukám hodně pozitivně, sice ano, nedáváme tolik gólů, nějaký remízy, zkrátka co se týče zakončení, tak tam předhrává určitá potence tohodle, ale je vidět, že zkrátka Tuchel ví, co chce hrát, je to zároveň dobře i špatně, protože když se podíváme na momentální sestavy, který volí a hráče, který volí na to pole, tak v podstatě hrajou hráči minulý sezony a nehrajou tolik hráči právě těch nákupů, což je až jakoby děsivý v tom, že prostě jsme za ně utratili tolik. Asi to bude taky mít co dočinění s tím, že se to kupovalo prostě zkrátka pro Lamparda, který hrál 4-3-3, že jo? Zatímco Tuchel teďka hraje převážně 3-4-3. Takže tam je asi taky nějaká, k tomu se taky určitě dostaneme. Takže v tom je zkrátka taky ten rozdíl, ale jsem rád za to, že přišel Tuchel. Myslím si, že zkrátka pro Lamparda, je to sice, řekněme jakoby, že těžké, že ho prostě vyrazili, ještě takhle prostě, kde měl úspěch jako hráč, ale myslím si, že to je na jednu stranu věc, která by ho mohla jenom posílit, získá ještě někde zkrátka zkušenosti a věřím, že se vrátí. Nevěřím, že tady prostě byl naposled. Jo? Naopak si myslím, že zkrátka to jenom ukázalo to, že prostě na to nemám, že zkrátka ještě furt je začátečník, což je derby první sezona super, s mladíkama v Chelsea ukázal prostě neuvěřitelný. Ale prostě zkrátka pak, jak přišli větší hráči, kteří jsou zvyklí, Werner si třeba právě stěžoval na to, že nedostával takový pokyny taktický, jako dostával v Lipsku. A pokud takhle si stěžuje potom víc hráčů, tak to je potom těžký prostě, jo. To i přesto, že to je Lampard, tak holci musíme říct, to je špatně prostě, tohle, takovýhle člověk prostě nemůže trénovat Chelsea, jo. Bohužel je to tak a s odstupem času na to koukám kladně, že Lampard by mohl právě nabrat někde zkušenosti a my teďka máme manažera, který zkrátka ví, co prostě chce hrát a že to bude jedině dobré. Mm-hmm. Luky, vieme, že Tuchel vie, čo chce hrať. To je proste známe od prvého zápasu, dá sa povedať, z Wolves. Ako už Marek povedal, veľmi málo z týchto nových posíl, ktoré stáli 250 miliónov, zatiaľ nastupuje. Samozrejme, Havertz mal tam menšie zranenie, Kante mal, Havertz mal menšie zranenie,
Thiago má zranenie, čiže je to možno ovplyvnené aj tým. Čo najviac rezonuje je samozrejme vyťažovanie Chilwella, vyťažovanie Ziyecha a tak ďalej a tak ďalej. K tomu sa ešte dostaneme. Ale ako ty hodnotíš zatiaľ tých 9 zápasov, 6 výhier, 3 remízy, skore 10-2? A ešte ďalšia otázka. Súhlasíš s Marekom, že tí hráči boli kupovaní pre Lamparda, lebo vlastne to sme popreli, že tí hráči vyslovene nie sú Lampardovi. Ani jeho. Čiže nie sú ani Lampardovi šťastí a Tuchelovi už vôbec. Sú to hráči Abramoviča. Je to tak? Sú to hráči minimálne Havertz 100%. To on tam proste Lampard tam měl Mounta a nikoho jiného tam určitě na jeho pozici jako nechtěl. A co se týče toho samotného Tuchela, hele, my ho moc dobře jako známe z Paříže. Částečně i z Dortmundu, ale my ho jako velmi dobře známe z Paříže, protože jsme koukali sice jenom v evropských pohárech, ale viděli jsme fakt několikrát tam Tuchela, takže víme, co od něj očekávat. On to žádný koncert a nádherný fotbal pod ním nikdy jako asi nebude. Nebo stát se může všechno, že jo? Ale je to velmi málo pravděpodobný. Každopádně ty výsledky to má, co se týče nevyužívání těch hráčů, tak Thiago Silva bude 100% využívaný, jo? On bude okamžitě v základu, hned jak se vrátí, tam jako není o čem. Narážíme znovu ale na koncepci, pan Tomori odešel, hostuje, má výkupku, je dokonalý prostě. K tomu se dostaneme těž. Prostě on přijde nový trenér, který jde hrát na 3 stopery a vy si v týmu necháte 4 stopery a pátýho pošlete pryč, ještě dáte výkupku. Bez ohledu na to, že Zuma podle mě toho je jeho poslední sezona v Chelsea, protože Tuchel nebude chtít hráče jako je Zuma podle mě v týmu, protože on tam chce stopera, který je dobrý s míčem na noze, který dokáže rozehrát a to úplně Zuma prostě není. No ne, úplně on to není vůbec, jako to je, co umí nejhůř ze všeho, že jo. Takže to je jako další věc a najednou zjistíš, že vlastně kromě Thiaga Silvy a obnoveného teda, nebo znovu zrozeného Rudigera, tam jenom Aspy a v momentě, kdy jeden z nich nemůže, tak první náhradník je Christensen. A to asi mi dají ostatní za pravdu, že to není úplně ideální situace. A ten Tomori by tam hrozně tam chytil by se tam a chybí tam. A za mě to jenom dokazuje znova nekoncepci Chelsea. Vyhodí poslední den přestupáku Tomoriho na hostování bez jakýhokoliv přemýšlení, já nevěřím tomu, že tohle bylo probraný s Tuchelem. Nevěřím tomu. A není to možný prostě. Není možný. On není prostě retard, aby on moc dobře viděl, že Zuma není typ hráče, který on chce hrát. A tohle za mě prostě není OK a je vidět, že tam prostě není ta koncepce. Prostě to tam chybí. A tenhle přestup to jenom jako dokazuje. A co byla ta otázka? Já jsem se chtěl jenom dostat tomu Tomorimu, protože nejhorší bylo, že já už jsem tohle zmiňoval předtím, než vůbec Tuchel odehrál snad první zápas. Že tohle je úplně jako bullshit, že už při tom podcastu, že proč vůbec Tomori odchází, když přichází nový manažer? On nehrál pod Lampardem, to neznamená, že je špatný fotbalista. Tak no, byť Alonso například teraz, který je prostě první. No jasně, jasně, právě. A on klidně mohl hrát v základu. Já věřím tomu, že by hrál normálně v základu. Ale co byla ta otázka na toho ještě? Otázka byla, že jako čo hovoríš na ty výkony, to byla taká prvá otázka. Druhá byla, nie sú to vysloveně hráči Lamparda, to jsme se zhodli. No. Ale nie sú to skoro vôbec hráči Tuchela. Že sú to hráči Chelsea, no a že čo na to tak celkovo akože pozeráš, pretože... Jako, hele, Werner sa podľa mňa chytí. Werner si myslím, že sa chytí, že on ty góly tam začne dávať, že nebude hrať klasického hroťáka, ale že bude hrať na podhrotu. Jenomže sa dostáva do dalšího problému. Skrydla, chceš povedať? Na podhrotu? Křídlo, podhrot, jakoby ja to beru tak, že proste máš útočníka a pod ním máš dva hráče a je to něco mezi křídlem a podhrotem. Takže myslíš formáciu 3-4-2-1? No, myslím 3-4-3. Okay. A dobrý, můžeš to brát jako křídla, to je jedno. Pojďme radši krídelník, lebo víme, že jsou na tyto posty velmi hákliví některý ľudia. OK, prostě ten ofenzivní hráč pod útočníkem. Mm-hmm. Takhle, jednoduše jako řečeno. Jo. Jenomže se dostáváme do problému, že kromě teda Wernera je na té pozici Havertz, Mount, Pulisic, Ziyech. Má 4 plus Werner, to je 5 hráčů. A všech 5 patří do základu. Mm. A teď krásná práce. Koncepce level Abramovič, velmi dobrý, chválíme. Mm. A teďka co s nima budeš dělat? Pravděpodobně minimálně 2 z nich musí odejít.
Nemůžeš, prostě v téhle formaci nemůžeš udržet tyhle hráče, to je úplně nesmysl, jako. To je jako, na co je tam prostě budeš mít, jo. Plus tam může zahrát i Hudson-Odoi, to je další věc, jako. To je šestý hráč, který sice hraje teďka wingbacka, ale může zahrát i na téhle pozici, takže... Uvolní město možno tím, že vlastně půjde Werner na hrot. Jedno město se ti uvolní. Možná, ok. A v ten moment asi ok. Ale potom ti zase vznikne nespokojný Tammy samozřejmě. Mm-hmm. Respektive nová posila. Plus je tam Oli, kterýho bych taky neodepisoval. Jo, takže... on Tuchel to i říkal, on to není žádná jako novinka tohle, to co řeknu. A ty hráči prostě na to nejsou, ten tým není připravený na to, co on chce hrát Tuchel. Ty hráči na to nejsou uspůsobený. Jsou tam jiný typy hráčů, on by potřeboval úplně jiný hráče. A proč potom přišel Tuchel? Jako proč odešel Tomori, víš, jako... Veril Abramovič tomu, že je prostě Tuchel Němec, takže skryje si Havertza s Wernerom? Na 99% jsem přesvědčený, že to bylo tohle uvažování. Nebyla náhoda, že první, koho oslovil, byl Rangnick. Nevím, jestli je Rangnick Němec, ale prostě má v Německu velký zázemí. A já můžem, jsem nevěděl, jestli je Rakušák nebo něco takového, víš, prostě něco. A, no, prostě je německý rohovoriací. yes, takže další, kdo se řešil, byl Nagelsmann, že jo? Že byla náhoda, že všichni tři byli Němci, no to nebyla, prostě nejdražší posily byly Němci a prostě zase to bylo tohle takový to prvoplánový uvažování, je to Němec, Němcům se pod ním bude dařit. A on to takhle úplně nefunguje. Mhm. Marek, ako sa na to pozeráš ty, na to, že prišiel nemecký futbalista? Bolo to podľa teba premyslené, bolo to z toho dôvodu, že proste prišli Nemci v kádri, ešte do toho aj ten Rudiger a podobne. Prišiel Tuchel preto, alebo prišiel kvôli svojej kvalite, ktorú určite má? Pretože zatiaľ, keď sa pozrieme fakt na to využívanie tých futbalistov, na to, koľko hrajú tie posily, ktoré hrať môžu, tak zjavne tie nákupy proste nie sú Tuchelovi hráči, to si vlastne už aj povedal, že... Čo vidíš ty za príchodom Tuchela? Ideme zase ďalšie leto meniť celý káder podľa vzoru Tuchela a týchto hráčov vymeníme, vyhodíme? Tak ono, jak sa na to podíváš? Ja som si, že príchod Tuchela je zkrátka brán ako príchod kvalitního manažera. Zkrátka v PSG něco ukázal, takže zkrátka proto byl prostě na listu. Mám pocit, že vlastně hlavně o ní bojovala Marina. Aby zkrátka u nás byl, aby se u nás angažoval. Musíme uznat taky, že ani za Lamparda jsme nehráli třeba to, co hrál Werner. Takže, rozhodně zase na jednu stranu změna nezměna v tomhle tom stavu, ale zkrátka ano, přišel Němec, Werner sám řekl, že vlastně je to dobře, že i přesto se učí anglicky, aby prostě zkrátka uměl, ale určitě nějaká výhoda, když na vás řve prostě někdo v mateřském jazyce. To samé se tak nějak asi očekávalo, že za příchodem Tuchela začne hrát víc Rudiger. Havertz, tam je velký potenciál. Je opravdu možný, že zatím můžou být tyhle ty pohnutky, protože přece jenom Havertzovi leží velký peníze, když to řeknu takhle. Ano, prošel si covidem, takže zase nemůžeme úplně říkat, že je bez formy jen tak pro nic za nic. Je možný, že zatím byly i takovýhle poznatky, ale hlavně taky, tam bylo spousta aspektů, Marina sama vlastně v rozhovoru říkala, že vlastně Tuchel byl, řekněme, že horký zboží a že oni měl zájem hodně těch, takže na jednu stranu, jako netvrdím, že hlavní důvod byl vyfouknout to konkurenci, jo? Tomu jako nevěřím, jo? To je asi blbost, ale zkrátka byl to jeden z tahů. Na druhou stranu ano, byl tam i Nagelsmann, ten ale tam bylo jasně řečeno, že zkrátka ten by odešel až na konci sezony, že prostě v půlce sezony ani za nic neodejde z Lipska. Takže zkrátka Tuchel byl asi zkrátka jasnou volbou potom, no. Mm-hmm. My jsme v tom prvom podcaste rozoberali, že Chelsea urobila brutálne nákupy, opět se k ním vraciam. Přišli prostě hvězdní futbalisti, přišli hráči, kterých doslova Chelsea potrebovala, prišiel bonus v podobe Havertza. Fakt, keď sa na to pozrieme takto, v tom októbri všetci sme sa zhodli, že tento prestupak je výnimočný. Z toho média šaleli z toho fanúšikovia. Samozrejme, dodával som nejaké minusy. Nikdy proste neprišli šiesti futbalisti a hneď šiesti nehrali tak, ako hrali v tom predošlom klube. Vždy tam je nejaká aklimatizácia.
nikdy to prostě nesadne úplně, víme, 6 hráčov, ak zmeníš v základe, alebo 5, je to strašný velký zásah do mužstva. Luky, ako sa na to pozeráš spätne, ako v globále na ten prestupák? Pretože my sme reálne prešli z toho, že mali sme tam výborné nákupy, Chilwell, Werner, Ziyech, Mendy, Silva a podobne. A keď sa na to pozrieš teraz, tak z najlepšieho prestupáku sa kľudne môže stať aj najhorší. Samozrejme, nemusí sa, ale zatiaľ to s kým vlastne vyzerá najlepšie, ak sa pozrieš na výkony? Tak jako Thiago Silva, že? Ok, určitě. Ten přišel zadarmo, ale... No jasně, no, ale... A hele, ono je to hrozně specifický tím, co se všechno jako změnilo a co se jakoby stalo. Prostě ten Chilwell byl doteďka výborný, ale v momentě, kdy přijdeš na wingbacky a máš tam Alonza, tak ono je jako docela přirozený, že bude hrát ten Alonso, protože on je prostě klasický wingback. To, že dozadu nestíhá, je druhá věc, ale směrem dopředu ti nabídne toho dost a vzhledem k tomu, že Chelsea chybí momentálně produktivita, nemají ty hráče, který vepředu dokážou dát góla, tak tam potřebují někoho, jako je Alonso. Tím souhlasím. Takže já tomuhle tahu jako rozumím, proč ho tam Tuchel dává hrát a já jsem to i, nevím, jestli to jsem to říkal na streamu, podcastu, nebo jestli jsme se bavili spolu jako off. Ale já jsem říkal, že bych taky hrál Alonza před Chilwellem, pokud se bavíme o wingbacku. Taky bych tam prostě upřednostnil Alonza, protože on na tom wingbacku fakt je jeden z nejlepších. Jako. Osobně bych tenhle systém nehrál a hrál bych Chilwella se 4 obráncema, ale už v momentě, kdy se bavíme o 3 stoperech a wingbackích, tak taky upřednostnil bych Alonza. A co se týče jako těch dalších hráčů, tak je to tam prostě složitý, no, protože Ziyech je za mě ve formě asi nejlepší hráč Chelsea, jenom to zatím absolutně nedokázal. Absolutně a po zranění hrá ještě doslova velmi zle. Je to tak, ale za mě v momentě, kdy je ve formě, zatím to fakt jako neukázal v Anglii, ale za mě on má ten potenciál v momentě, kdy se jenom dostane do dobré formy, být jako jeden z nejlepších hráčů Chelsea. A může právě tu ofenzivu hodně vyřešit on. Ale zatím se to neděje samozřejmě, je... to třeba povedat. Zatím se to jako neděje, ale on taky ani nehraje nějak pravidelně, když tam střídá, že jo. Víš, ale taky, víš, tam nemůžou hrát, no, jasné. Nemůže hrát Pulisic, Mount, Havertz, Werner a Ziyech najednou, prostě tam se to musí točit. A v momentě, kdy mu budeš dávat i 20 minut, tak mu to na sebe vědomí moc nepřidá. Jo, takže, a já bych se ani nedivil, kdyby odešel, protože Pulisic, Mount i Havertz jsou mladý. Jo, ne, že by Ziyech byl nějaký děda, ale prostě je mu 27 nebo 28. Takže věřím tomu, že pokud někdo odejde, tak to bude pravděpodobně on, protože jsou před ním mladí kluci, který mají jako větší potenciál do budoucna. Takže se můžeme možná bavit o tom, že Ziyech po sezóně odejde a... Už se objevily také špekulace, mimochodem, že vraj Ziyech je v Chelsea spokojný a že chce odísť. Marek, je to asi bulvár, ale možná tam něco pravdy je. Určitě, určitě, bylo to řečeno a označeno i jako bulvár, nejsou to nějaké extrémně pravdivé informace. Nudno dodat, že jak jste oba dva řekli, momentálně se tam točí spousta hráčů, z jak byl zraněný, vlastně ještě před tím zraněním, prostě skoro co zápas man of the match prostě, jo? Takže ukazoval, ty asistence tam měl, nějakou branku střelil, teď se vrátil, není to úplně ono, krom toho, jak říkal Luky, tak prostě nehraje tak pravidelně, takže nemá to vytížení, to sebevědomí tam je taky potom i jinak. Takže uvidíme. Nevěřím, že jako po sezóně odejde. Ono přece jenom je tam spousta otazníků, jo. Pulisic skvělej, ale zranění ho dost trápí, takže ono uvidíme vůbec, co bude, jo. To je taky dost předčasný asi říct, že by odešel tuhletu sezonu už. To je taky, to se prostě zkrátka uvidí, jak bude sezona, jak se... Věřím, že prostě, jak říkal Luky, ten prostě fakt na to má Hakim a když bude v tom, když bude ve formě, tak bude jeden z nejlepších. No. Mm-hmm. K tým prestupom se nějakou ještě půjdeme jakože detailně, ale prestupák si chválil. Chválili jsme ho všetci. Chválil ho Eme, chválil si ho ty. Všetci jsme chválili ten prestupák. Havertza jsme označili jako za takú čerešničku, taký bonus. Fakt jeden z nejlepších prestupáků, který jsme viděli, lebo keď se pozrieš na ten mena, tak to je luxus. Ale teraz prešli nejaké mesiace, hodnotí to asi pozitívne veľmi nemôžeme, v globále. Tak to je otázka na Mareka. Jo, asi na tebe. Okay.
tak hodnotit, ono, když si to tak nějak projedeme, tak Werner, ano, prostě zkrátka hrajeme jiný systém, Werner na to není úplně zvyklý, hrál do otevřený obrany, že jo, to se momentálně moc neděje, mohli jsme vidět i proti Atletiku, kdy jsme hráli v podstatě proti Atletiku, který hrálo 6-3-1, jo, to není úplně jako zápas zrovna pro Wernera. Chilwell, právě změna na wingbacky, tam prostě zkrátka Alonso je dopředu úplně jinde, zkrátka to je prostě klasický wingback, jak řekl kluky, takže tam ta konkurence, tam se uvidí, myslím si, že Chile na to má, ale bude to nějakou dobu trvat. Ziyech, teďka to zranění, takže než se dostane nějak do kondice. Havertz, jak si řekl, to byla taková třešnička, ale taky byla korona, moc toho neodehrál, takže tam jsme věděli, že to je spíš investice do budoucna, že tam investujeme do talentu, který jinak, zkrátka tam je. Jinak dodám, že vlastně dost drahá čerešnička, 80 milionová. To zase ano. Ale zase, když se třeba podíváme, to nám bylo třeba posledně hodně vyčítáno, tak Chelsea hodně prodala. Hodně vydělala Morata, Hazard a takhle, takže zase Chelsea zas takový výdaje neměla. Co jsem koukal, tak třeba za poslední, já nevím, jestli to bylo 2-3 sezony, bych kecal, tak vysloveně Havertz byl jediný peníze navíc. Že za prodej Hazarda a Moraty, tak se v podstatě pokryl Chilwell, Werner, Ziyech a tak. Ono to zase tak nevypadalo, jo, ale obrovský ten. Keď se na to pozrieme čistou, čo týká kúpa a predaj, tak áno, tak je to vyrovnané. Na druhou stranu, toto nie sú jediné príjmy klubu a moje zdroje uvádzajú, že tieto hráči akože boli kupovaní, ale z tých už ďalších zdrojov. Pretože Chelsea tými predajmi vykrýva napríklad aj platy, vykrýva nimi napríklad to, že nedostáva peniaze za vstupenky a podobné veci. Čiže ono, vieme, že sa na to najľahšie pozrie na to, že vlastne kúpa predaj, ale vieme, že veľa tímov musí predávať práve preto, aby vykryli ostatné náklady, že nie je to iba proste FIFA, že predáš za 50 miliónov, tie chycing tu naučí a môžeš ich opäť investovať. Hej? Čiže tam to chcem trošku upresniť, že moje zdroje práve uvádzajú, že Chelsea by musela predávať, ak by chcela mať nejaké trošku lepšie tie čísla, pretože platy, štadión, ľudia a podobne. Vyhodení manažeri tiež niečo stoja. Určitě, určitě. Krom toho Roman vlastně za korunu normálně drží 100% platy všech a pronajímá pokoje, že jo, a všechno, takže tam tu určitě něco sežere, jo. To každopádně, jenom jakože aby to neznělo, že jenom zkrátka veškerý peníze Abramovič a o tom to je, jo. To zase taky určitě. Není úplně to, jo. Je tam už nějaká prostě politika prodeje a kupování, takže... Určitě. No a Mendy, tam je to teďka taky trošku otázka, protože... Kepa dostal šanci pod Tuchelom a za mě neodhrál úplně špatně. Ukázal se, že není prostě na prodej. Netvrdím, že Kepa a Mendy jsou vysloveně řešení takového, že Chelsea má hotovo, co se týče brankáře. Jo. Nemyslím si, že to jsou vysloveně světoví brankáři. Ještě uvidíme, jak se ještě kdo vytáhne, ale že by se teď dalo jako pod Lampardovi říct, ano, Mendy je 100% jednička, to si už taky nemyslím, že to úplně takhle je. No právě, to těž budeme rozoberat detailně, čiže keď se na to pozrieme teraz, tak máme tu týma, kterému vlastně nesedí herný štýl, k tomu se opět dostaneme. Máme tu Ziyecha, rozpačité výkony, Chilwell nie je wingback, Havertz sa hľadá, Mendy už nie je jasná jednotka, Thiago Silva je jasná jednotka. To je vlastně jediný hráč? Luky, nějaký názor na to? Já myslím, že to mluví asi samo za sebe, k tomu není moc potřeba co dodávat. Je to právě tím, že oni samotní ty nákupy špatný nebyly. Problém podle mě toho je, že ty následní rozhodnutí nedávají smysl, protože ty samotní hráči jsou výborní. O tom žádná, o tom ani není potřeba jako spekulovat. A když přestoupí nám, tak budou klíčoví. Ale první problém byl, že když už se, dejme tomu, když vynechám všechny, ostatní, tak minimálně ten Havertz. Byl to prostě hráč, který jako nebyl vůbec potřeba. To fakt hráč navíc a podle mě, když se kupoval, tak vůbec nikdo nevěděl, kde bude hrát. Jakože nad tím nikdo jako se nezamyslel. Prostě. To je asi jako první věc. Potom ty další, to, že se Werner nechytil, to je asi věc, kterou já bych úplně tak jako nekritizoval. Já chápu, že byl zvyklý hrát do otevřený obrany a tak dále, ale to stejně tak byl Auba zvyklý hrát Dortmundu, přišel do Arsenalu a ty góly tam prostě 4 roky nebo jak bylo tam je sype. Ale sypal jich okamžitě, takže, Werner jich nesype okamžitě. Yes, já vím, ale tohle asi to není přestup, který bych jako úplně mohl kritizovat, si myslím. Že
OK, mohlo to být nějak víc promyšlený tímhle způsobem, zamyslet se nad tím, ale já asi Wernera, být v té situaci, tak Wernera bych asi koupil taky i znova i po téhle jakoby zkušenosti. A Havertz jsem byl za mě jako mimo. Potom tam zůstává Chilwell, ten zase jako výborný, ale prostě navazuje na to další rozhodnutí. Navazuje na to rozhodnutí Tuchela. Vzít jako Tuchela. A teďka co? Řešilo se před nástupem Tuchela, jaký se bude hrát rozestavení? Nevím, já nevím. Podle mě se před jeho nástupem neřešilo vůbec nic. Oni viděli, že byl ve finále Ligy mistrů, jako vzali. A pak první den na tréninku jako začal zjišťovat, že je, Tomori je pryč. Je, oni koupili Chilwella. Na druhou stranu, a keď sa ho to pýtali, jako... tak prostě ty hráči do jeho systému tam boli. Lebo povedali, pozrite, máme Alonza, máme Emersona. Ale s ohľadom na ten príchod toho Chilwella nekúpíš 50 miliónového beka na to, aby ti proste leštil lavičku. Ako rozumieš, yes, akože Alonso yes, je tam, yes, Emerson tak, je tam. Ako pošle toho do City. Pošle toho do City, chudáka. No. Ako rozumieš, že tí hráči tam sú, akože Alonso je tam na toho wingbacka, že to je za mňa v pohode. No, neříkam, že ne, ale v momente, kdy investuješ 50 mega, tak ako, jaký je na tom momentálne ako Marina? Investovala 250 mega a teď ako čumí, a co? Víš, jakože, že co, tak jako chtěla tolik Tuchela, stejně jako v létě, ale prostě chtěla toho Chilwella. Nebo víš, jakože ona je zodpovědná za ty přestupy. A za mě sportovní ředitel by měl mít nějakou koncepci. Sportovní ředitel v Chelsea absolutně nemá nic. Jako to je absolutně bez koncepce, to tam vůbec ani být nemusí a vyšlo by to úplně na stejno. Za mě, momentálně, jak mě to na mě působí v Chelsea, tak prostě to, co chce trenér, tak se nějakým způsobem jako veme, neříkám, že 100%, ale je to kombinace toho, co chce trenér a populistických věcí. To je podle mě přestupy v Chelsea. Ale jako náznak nějaký koncepce nebo důvod, proč je sportovní ředitel v fotbalových klubech, by měla být stálá koncepce. To znamená, nakupuješ hráči do určitého systému, kterým chceš hrát a vybíráš trenéry, který ti sedí do toho systému a dokážou hrát s těma hráčema a dokážou hrát, dejme tomu, tu Chelsea way. A když toho se vždycky říkal, ne, ty tak to nenáviděl. A co týká rozostavení, čiž by mal být podat také, že defaultné rozostavení, které hrá ten klub? Ne, či o rozostavení ne, nejde? Ne. Za mě nejde o rozostavení, za mě jde o styl hry a o styl jakoby přemýšlení. Klidně, ať se hraje na 8 obránců jednoho útočníka, když to bude fungovat. Proto... Víš, že O rozestavení by mi jako nešlo, ale jde o to, že dejme tomu, když to dám na Liverpool, tak další manažer po Kloppovi by neměl být Guardiola, ale měl by to být někdo podobný Kloppovi, kdo bude chtít hrát stylem, že tam ty hráči budou jezdit, že budou napadat, že budou makat a tak dále, že je to nějaká filozofie toho klubu. A neříkám, že Liverpool je úžasný příklad, protože tam prostě přišel Klopp, který je famózní, a vlastně to tam vytvořil on, ono se v Liverpoolu teprve ukáže, jak oni jsou na tom s koncepcí. To teprve budeme vidět až po odchodu Kloppa. Ale chtěl jsem to přirovnat nějakým takovýmhle příkladu, že prostě nástupce Kloppa by měl být někdo, kdo preferuje high intensity football. Tak já bych Guardiola ještě nedal, to je taky, že ještě méně extrémní příklad, já bych měl úplný, že extrém příklad nějakého prostě Betonára alebo Sarriho. Sarri je podle mě úplně, že topka. Jo, ale i ten Guardiola by byl za mě úplně out. Jako. Ako áno, určitě, hlavně ten střed poda, teda tam by to byl průser. No, no víš, a ta v Chelsea tohle není. Tam bere jednoho, druhýho, ani nevíš, proč bereš toho třetího a nakonec si zapomněl, že si vzal třetího, tak podepisuješ čtvrtýho. A nakonec ani nevíš, kdo tě trénuje. Marek, ty jako fanoušek Chelsea, ako se na to pozeráš? Že souhlasíš s tímto pohledem, alebo máš tam něco, čím se možno chceš zastať tých rozhodnutí toho vedenia? Tak Lampard tam měl pár mezer, určitě tam byl zapotřebí vyplnit pár míst prostě, určitě tam byl prostě problém v útočníkovi, levá strana obrany byl problém, brankář byl taky problém, obrana prostě zkrátka ne tam byl taky problém, těžko říct, jestli to bylo, určitě to byl i personální problém, ale zároveň si myslím, že to byl problém trošičku i v trenérském posazení. Ještě souhlasím s Lukym. Wernera úplně kritizovat asi tolik ne, prostě věřím, že se do toho dostane. Z jich taky Havertz faktová taková třešnička. To jsem fakt jako strašně rád, protože prostě talent a všechno. Ale zas na druhou stranu fakt máme tam Masona prostě, jo. Je tam Mason Mount. Neříkám, že Havertz je špatný nákup. Neříkám, že to jsou vyhozený peníze.
Nevím, za mě to bylo jako nadšení, že takovýhle hráč prostě podepsal Chelsea, na druhou stranu jsem si říkal, jestli fakt tam pro něj bude tolik prostor. Za mě se ukáže, rozhodně i Tuchel ukázal, že žádnýho hráče nechce odepsat, hrajou opravdu všichni hráči, i ti, co se vypadalo, že už si neškrtnou, zkrátka jako Rudiger, Alonso, Christensen taky vypadal, že nebude hrát a proti United odvedl skvělý zápas, jo, podle mě kandidát na... Skvělý zápas prostě, podle mě hráč prostě. Hráč zápasu, jo, přestože byl zvolený Kante, podle mě prostě Christensen byl hráč zápasu a ukázal, zkrátka Tuchel chce dát šanci všem a aby ukázali prostě co to a rozhodně bych to nezatracoval. Je to škoda, protože jak už jsem říkal na začátku, tak hrajou hráči, co hráli minulý rok pod Lampardem, když nepočítám Wernera teda a Mendyho, samozřejmě Silva je zraněný. Takže uvidíme. Já to ještě nějak jakoby vysloveně nezatracuju, že by to byl nejhorší přestupák, nebo že prostě zkrátka ty přestupy úplně nedopadly tak, jak by měly dopadnout. Uvidíme, Havertz se hledá, Chilwell, třeba se to nějak sedne. Werner, věřím, že tam ten potenciál je, z jejich, jak bude mít formu, tak to bude taky úplně jinde. Mm-hmm. Teda s tom ďalšie témy, ako vypísané tie postupy nejako detailnejšie, myslím, že my to dozaj rozobrali, hlavne toho Havertza, teda asi možno preskočíme, ale nedám jedna otázka. My sme toto už s Lukym rozoberali, Marek, a teraz taká špekulácia úplne na teba. Špekuluje sa v médiách, že proste má prísť útočník, píše sa o Haalandovi a podobne. Nemyslíš si, respektíve, súhlasil by si s tým, aby bol Havertz zakomponovaný nejako do možnej výmeny, respektíve do príchodu nového útočníka? Keďže zjavne pre neho zatiaľ miesto nie je. Zatiaľ. Výkony sú veľmi zlé a myslím si, že pre nemecký trh môže byť stále veľmi zaujímavým tovarom. To je hodne zaujímavá otázka. Ja si myslím, že na ničím takýmto som asi ani moc nepřemýšlel. Otázka je, jak Havertzovi třeba klesla cena v rámci toho, že skoro vůbec nehrál, moc toho nepředvedl. Myslím si, že by to výměna v hodnotě 80 asi nebyla. To asi ne. Určitě tam nějak, to asi určitě ne. Každopádně otázka, to je určitě něčeho nevím. Nad tím Haalandem momentálně je opravdu velký rozruch, protože to začínají podávat i velmi jako kvalitní zdroje. Je vidět, že Roman zkrátka už má dost toho, že se umisťujeme v top 4 a zkrátka už chce vyhrávat i tituly. Četl jsem spekulace, že Tuchel bude mít dalších 200 mega na přestupy, to jsou neuvěřitelné čísla, já už mě řečeno nechápu, jako, kde to Roman bere, jo? Ale prostě představa, že přijde další trenér a dalších 200, už mě řečeno, kdyby tohleto už nevyšlo, tak už mě řečeno, už nevím, co bychom mohli chtít víc, jako, jo? Když nejdřív 200, pak zase 200, jo. Samozřejmě jsou to všechno spekulace, jo? Těžko říct, kolik fakt doopravdy dostane, jo. Víme, že Haaland má výkupku na rok 2022, až aktivní, si říkám správně, je to nějakých 75, yes. Nebo kolik to bylo. Mm-hmm. Samozřejmě pokud budeme chtít koupit nyní, tak to bude 100% cenovka, prostě zkrátka přes 100, to se nemusíme ani bavit. Další věci, jestli sám Haaland bude chtít, protože za Haalandovým vlastně veškerýma pohnutkama, kam se tak jak jakoby sune, je vidět, že nad tím je nějaký přemýšlení a že ty kroky dávají logiku, protože mohl jít do Bayernu, že jo, bylo tam víc těch nabídek, šel do Borussie, tam se ukázal, zatím kam šlápnul, tak tam prostě šlápnul skvěle, hraje prostě kam přijde, tam dává goly, takže na jednu stranu myslím si, že útočník je poslední díl skládanky u nás, protože opravdu chybí tam prostě zkrátka to zakončení, není tam vysloveně prostě ten útočník, který prostě zkrátka má u nás osvědčený Drogba, Costa prostě. To, že odešel Costa, byla jedna z největších chyb prostě. Jo. Ten hráč tam prostě protlačil se tam, probojoval. Přesně jakýhle hráče jsme tam měli a ty vždycky stříleli branky. Pak tam byl Morata, je tam, teď nechci, půlka lidí mě ukamenuje, jo. Tam je Abraham, který rozhazuje rukama, prostě když mu něco nevíde, jo. Má svoje zápasy, momentálně spekulace typu, že jestli přijde Haaland, tak nepodepíšu prodloužení smlouvy, jo, i takovýhle, spekulace se dostávají ven. Těžko říct, jako výměna z Havertz Haaland, já bych byl a ukamenuj mě to, jak chcete, za mě by to nebyla špatná výměna, podle mě. Ja som tiež toho názoru, ja som preto akože nad ňou rozmýšľal. My sme to s Lukym rozobrali, myslím, v Rozkecáno. Ja som tam tú myšlienku predložil a aj z pohľadu Havertza
to prostě dává zmysel. Vrátí se do Německa, klub, kde dostane šancu na pozíciu, kde prostě Dortmund zřejmě potřebuje futbalistu, s tím, že Havertz by mohli opět potom speňažit do Bayernu ideálně za velké prachy. Že jako dávalo by to asi zmysel z viacerých pohľadov. Marek, ty si povedal, že prostě nemáte aktuálně hráča, který by dával góly. Na druhou stranu je tam právě Werner, který by ty góly mal dávat, ale ich nedává. 25 zápasov, 5 gólov, 8 asistencií. Nie je to zlé, ale zatiaľ to vyzerá na takú sezónu, poviem to tak trošku možno teraz akože veľmi ofenzívne, ale na takú sezónu Williena. Že proste 9 plus 10 za celý rok v Premier League a toto sme asi od Wernera Luky nečakali. To ne, ale tak... Já bych ještě furt jako Wernera nezatracoval. Werner, já mu fakt jako věřím. Protože to, co dokázal v Lipsku, to prostě nebyla náhoda. Mně se i líbí, že nehraje úplně toho klasického útočníka, protože on ho nehrál ani v tom Lipsku, i když na papíře byl útočník, ale on v realitě byl vždycky ten staženější útočník. Takže v tomhle úplně jakoby problém nevidím, no, ale je to prostě úplně podle mě i hrozně demotivující. I pro toho jako samotného Wernera, no. Je to prostě těžký, protože on nedává góly, má dole sebevědomí a tak všechno, ale já prostě toho prostě abych ho neodepisoval toho Wernera, no. Opakuju se, ale já mu jako věřím, ale stejně tak jsem věřil Pepemu v Arsenalu a vypadá to, že to asi jako nevyšlo. Takže to, že mu věřím, neznamená, že to 100% vyjde, prostě ne vždycky se jako trefíš, ale stejně jako u Pepeho, tak mám v něho pořád tu důvěru, že dokáže být v Chelsea produktivní a myslím si, že příchod útočníka by tomu vůbec nevadil. Mm-hmm. Nevidím problém v tom, aby přišel Haaland a Werner hrál s ním, vůbec žádný problém v tom nevidím. A v čom je podľa teba možno tá chyba Wernera? Pretože tým sa chcem trošku dostať k tomu, čo vlastne povedal Tuchel asi pred 3 dňami, ale nechcem to ešte nejako presne citovať, ale v čom je chyba? Pretože ak sa pozrieme na Wernerové čísla celkovo za sezónu v Premier League, tak on dal tých 5 spomínaných gólov a XG, alebo ako to vysloviť, má 10, skoro. To znamená, že vlastne on 5 gólov akože prepálil svojim zlým zakončením. Čiže je to aklimatizáciou, alebo je to aj tou psychikou? Ak sa pozrieme pod Tuchelom, 1 gól a XG na úrovni 2,62. Že tá psychika už zafungovala trošičku Wernera, že proste ten tlak v Anglicku je obrovský. To sa asi zhodneme. Určite. A hlavne nejde jenom o to, ono mu ani nepomáha to, že sa nedaří ani Havercovi. Víš, že proste sú to dva Nemci, dva kámoši, a pravděpodobně i spolu řeší to, že se jim nedaří. Takže víš, ono, prostě to, že se tvýmu nejlepšímu kámošovi nebo hráči, se kterým trávíš nejvíc času, taky nedaří, tak automaticky víš, stahujete se oba dva dolů a ta psychika prostě není dobrá a dělá to hrozně moc. Za mě Werner dá 2-3 góly a pak mu to tam zase začne jako padat. No. Jinak, co se týká toho vyjadrenia Tuchela, tak ja som bol ním popravde trošku akože zhrozený, pretože ja som sa to tu hodil do Wordu anglicky, neviem to teraz anglicky čítať, ale podstata z toho znie. Vlastne Tuchel priznal, že v tých najväčších zápasoch, respektíve tých veľkých zápasoch, je zrejme aj jeho chyba, že Werner proste hrá ako hrá, respektíve, že nedáva góly, pretože držia loptu na svojich kopačkách, súper je zatiahnutý akože úplne pred svojou bránkou a Werner tam nemá priestor. Čo mi je vlastne vynikajúci, že on dokáže naleky do tej obrany, má tam ten priestor, proste rýchly útok a proste Werner dáva góly. To je niečo, čo sme už rozoberali veľmi veľa krát. Tuchel to teraz priznal. Tak teraz, akože, koho viniť? Je to chyba Tuchela, že on nedokáže ten systém prispôsobiť práve Wernerovi? Alebo je to chyba Wernera, že on sa nevie prispôsobiť a keď si skvelý hráč, máš vedieť v každom systéme? Alebo kde je potom chyba, Marek? Já si myslím,
jak jsi říkal, tak Tuchel se vlastně vyjádřil, že to je částečně i právě jakoby jejich chyba, že prostě zkrátka hrajeme, jsou zápasy právě jako Atletico, kde zkrátka s tím ani Tuchel nic neudělá, prostě Atletico hrálo beton, takže to prostě není zápas pro Tima Wernera. Len tu ti skočím ještě do toho, ano, on to vlastně povedal, že je to proti silným súperom, respektive proti, akože sa snaží držať loptu. Na druhou stranu, Chelsea má priemerne, či už hraje so slabým alebo so silným držanie lopty 70%. Že prakticky každý den súper, ktorý proti ním hrá, hrá, dá sa povedať, že obranne, pretože fakt je stiahnutý a Chelsea si tam tú loptu pinká a Werner tam ten priestor proste nemá. Čiže podľa mňa, či hrajú proti silnému alebo slabému, ani tak to nevyhovuje proste Chelsea. Respektive Wernerovi, pardon. Je to tak, prostě zkrátka furt jde o to, já nechci furt jakoby předhazovat to, že hrál jinak v Lipsku. Samozřejmě je to taky určitý důvod, proč momentálně mu to nesedí. Když se podíváme na heatmapu, tak pod Lampardem, tak pod Tuchelem hraje úplně to samý. Úplně. To prostě to na heatmapě je prostě zkrátka vidět. OK, asi se tolik nevrací, to tam je vidět, že tolik asi nebrání vzadu. To je ale úplně nepatrný. Může to být na jednu stranu i hráčema, prostě tam není žádný, který by mu to tam takhle přímo poslal, že by tam bylo také přímo to přenesení, těžko říct, jo. Právě sám Tuchel na začátku říkal, že by to chtělo prostě nějaký silly, prostě nějaký stupid goal, který prostě by tam padl, nějak se tam odkutal, nějaká prostě špatná chvilka brankaře a prostě ono to začne. Prostě fakt opravdu Werner potřebuje dát branku, podepisuje se na něj zkrátka ta psychika, sám vlastně pro, myslím, že to bylo Sky Sport, vlastně mluvil o tom, že právě, že kdyby dal víc gólů, tak třeba Lampard tam mohl být, protože bychom vyhráli třeba 3-4 zápasy navíc a Lampard tam mohl zůstat. Že se teda jakoby na to nemá úplně soustředit, protože zkrátka to je minulost a jde o budoucnost. Těžko říct, věřím, že ta psychika se na tom podepisuje o to víc. Některé situace, které prostě by Nomé v Lipsku prostě zkrátka proměnil absolutně bez problému, tak nepromění. Myslím si, že strašný problém je tam teďka ta psychika a no je to všechno se vším, jo. Není to jeho styl, co hrajeme. Některý prostě zkrátka, viděli jsme to i United, Atletico zkrátka, byl tam určitý beton, co se týče od obrany, prostě zkrátka neprošel by tam Werner. Pak ta psychika, je tam strašně hodně aspektů, který se na něm podepisujou a proto to je momentálně teďka problém. Werner prostě potřebuje dát pár branek, který mu prostě naženou sebevědomí a To je jako s celkovou Chelsea prostě, jo. Nešlo nám to, přišel Tuchel, přišlo pár dobrých, prostě přišly dobrý zápasy, funguje to a hráči už taky hrajou jinak. Samozřejmě můžeme se dohadovat, že to je takový ten efekt, jo, přišel nový trenér, jo, nová vize, všechno tamhle toto ve většině týmu vždycky funguje ze začátku, jo. To až a když nevezmeme Atletico a United, tak Tuchel neměl úplně tolik testů, který by jakoby ukázali, že to je prostě top manažer a že s Chelsea už něco dokázal, jo. To prostě teprve teďka přijde, jo. Přišlo Atletico, skvělá branka prostě od Olivera Girouda, United remíza, myslím, že je zasloužená asi s obou stran na jednu stranu. Teď přijde Liverpool, prostě teď tam máme nabitý a to teprve ukáže, co Tuchel dokázal udělat s Chelsea a co na to i hráči. Mm-hmm. Súhlasím s tým, že vlastně Werner brání málo, čo je vlastně spôsobené aj tým rozostavením. Vieme, že Lampard, prostě pri Lampardovi hral ľavé krídlo so 4 obrancami a keďže Lampard vlastně nebránil formáciou 4-4-2, tak vlastne Werner sa musel sťahovať, to súhlasím, že tým pádom teraz je Werner vyššie na ihrisku. Na druhú stranu nebráni aj preto, že ako má brániť, keď proste Chelsea drží loptu. To je akože ďalšia vec. Luky, mal by podľa teba Tuchel prispôsobiť systém hry práve Wernerovi, ako trápia góly? Ne. Za mňa by ten systém sa měl vždycky uspôsobiť tomu týmu. Klíčový není, aby Werner hrál co nejlíp, klíčový je, aby ten tým byl co nejlepší a aby ten tým hrál co nejlíp. Takže v momentě, kdy prostě to znamená, že Werner nebude na svojí nejlepší pozici, nebo ne, že nejlepší pozici, tady nejde o to, jestli hraje útok nebo křídlo, to skoro systém. Nejde, to absolutně není podstatný. Přesně tak, že jestli má hrát v tom systému, který bude sedět Wernerovi, anebo který bude sedět podle Tuchela, většině hráčů, tak jednoznačně ten, který bude sedět většině hráčů. Tam jako podle mě není moc prostor o tom, to není Werner FC, je to prostě Chelsea, že jo. Mm-hmm. A v momentě, tam je nejdůležitější, aby prostě to sedlo celému týmu, aby se vytáhl maximální potenciál z toho současného kádru.
v ideálním případě i s Wernerem, ale pokud to znamená bez Wernera, tak prostě podle mě vždycky by měl být cíl určitě se snažit co nejvíc vytáhnout z toho hráče, ale nemůže to být zase na úkor toho, že ten tým bude prostě otázka, horší. Ale či to teda funguje dokonale, keď se pozrieme 9 zápasov, 10 strelených gólů. No tak dokonale to určitě nefunguje, to má od dokonalosti hodně daleko, že jo. Ale je to pravděpodobně cesta, kterou Tuchel chce jít, no. Tak uvidíme, jakou v něm, jako v tom zohral úlohu Werner, no. Zatím to nevyzerá na jeho jazdu, na jeho sezónu, jako jsem vravel. 5 gólov, to je na Viliena prostě, no. Doslova. Čiže... Vilda má 5 střel na 5 gólov. Ale tak všeobecně mal také ty sezóny 9 plus 10. To je taká sezóna na Viliena. No, je to tak? 9 plus 10 a... Na 9 Jesseho. Plus 10 a 55 prešľapovačiek. Teraz sa stáme k ďalšej téme, ktorú mi aj vlastne ľudia písali na Instagrame, aby sme prebrali. Chilwell versus Alonso. Luky, ty si už svoj názor povedal. Marek, ty. Chilwell versus Alonso. 50 miliónový mladý anglický výborný ľavý back versus španielský skoro 30 ročný pomalý wingback, za to veľmi produktívny, gólový a asi aj lepší hráč na tejto pozícii. Já souhlasím s názorem Lukyho prostě, jo. Chilwell sice přišel za 50 mega, ale nemůžeš dát přednost někomu, kdo prostě jenom stál hodně, prostě, jo. Hrajeme momentálně na wingbacky, tam prostě Alonso je nesrovnatelný, ano, je pomalej, bránit neumí, ale zkrátka je to tak prostě, nevím, jestli čistýho vína, ale prostě to zase v tomhle tom je Chilwell zase lepší, ale co se týče produktivity a prostě na wingbackově Alonso lepší. Ukázal to. Momentálně se tam bude s Chilwellem prostě zkrátka střídat, no. Myslím si, že není úplně, že prostě bude hrát jenom Alonso. Věřím, že momentálně má navrh, ale že prostě bude tam chtít zakomponovat toho Chilwella, Tuchel. A bude se to střídat, no. Teďka momentálně hrál proti United právě Chilwell, že jo. Takže uvidíme. Luky, čo ty a 50 milionový bag na lavičke? Super koncepce, chválíme sportovní ředitelku Chelsea. Výborná práce. Ještě něco? No, myslím, že to je dostatečný. Protože za mě je to jakože obrovský, ale fakt obrovský luxus mať tak skvělého, ale hlavně tak velkou investici fakt na lavičke. To je... Já si nepamätám, kdy byl back tak drahý na lavičke, z časti Cancelo prvú polsezónu, sezónu. Teraz je to kľúčový hráč City, ale málo ktorý tým kupuje 50 miliónového hráča. 50 miliónového, pardon, beka na lavičku. Van de Beek je samozrejme iný prípad, ale do toho veľmi nechceme ísť. Ale fakt ako, keď sa na to pozrieme takto, 50 miliónový bek v dnešnej súčasnej finančnej situácii na lavičke, respektíve, ktorý nie je jasná jednotka, tak. Ale veme si, že byl zase kupovaný právě pro Lamparda. No, Lamparda 4-3-3. V ten moment to dávalo smysl. V ten moment teďka... to určitě dávalo smysl, ale to je to, co se k tomu dostáváme stále dokola, že kde je ta koncepcia, to nějaké nastavení toho celého týmu, protože my se to potom bavíme, že kupíme někoho na pol roka, který do aktuálního týmu relativně celkom zapadá a po pol roku tuto investici vyhazujeme. Když ono zase na jednu stranu, když na to podívám třeba ze svého úhlu pohledu, těžko říct, jestli bych si řekl, tak tyjo, koupíme to tomu Lampardovi nebo ne, tyjo, za půl roku, což mu to nepůjde, tyjo. Zase takhle přemýšlet se taky nedá prostě, jo. Přemýšlelo se s tím, že se prostě nakoupí ty hráči, nalevo prostě byl problém, Alonso Emerson není ve 4-3-3 řešení, to opravdu není. A proto přišel Chilwell. Změna, hrajeme na wingbacky, jo, je to problém. Prostě, jo. To samý momentálně, kde bude Havertz? Prostě jo. No. Hraje tam Kova Jorginho Mount. Kam ho dáme? Prostě jo. Teďka je tam Kante do toho tam je. Prostě jo. Billy Gilmour. Jo. Je tam prostě zkrátka, teď je tam momentálně neuvěřitelný přetlak. Prostě úplně neuvěřitelný. A to je zkrátka, protože se úplně změnila koncepce celého hraní. Já chápu, že je těžký se koukat na to, že ano, koupili jsme to teďka pro tohleto a angažovali jsme někoho, kdo hraje úplně něco jiného a postavili se úplně k ničemu. V podstatě. Přehnaně řečeno, jo, nejsou k ničemu. Přehnaně dá se povedat, že doslova k ničemu, ale trošku se tam s nadsázkou. Jo, samozřejmě tam nějaká nadsázka, neříkám, že všichni jsou k ničemu, to rozhodně ne prostě, jo. Ale jak už jste říkali, jsou to hráči,
který prostě jsou skvělí, každý z nich prostě, koho jsme koupili, prostě jsou to skvělí hráči. A tohle to prostě není FIFA, kde prostě nakoupíš dobrý hráče, sestavíš je do nějakého sestavení, oni hrajou. Prostě jo. Tohle to je, každý má nějakou koncepci, každý nějak hraje a každý funguje v jiném rozestavení. A prostě zkrátka, moment, kdy je Alonso lepší jak Chilwell, i přesto, že se to těžce říká, tak je právě wingback. Prostě jo. A na tom prostě zkrátka Chili bude sedět na lavičce. Pokud se to nějak nezmění a prostě Chilwell nebude lepší než Alonso, je to prostě tak, taky jsme si říkali, Jorginho je na odchodu. A momentálně hrál Kovačič s Kantem, nemyslím United, teď přemýšlím, co to bylo za zápas, kecal bych. A všichni jsme volali, kde je Jorginho. Prostě potřebujeme ho tam, prostě ten hráč tam chybí, jo. Tohle za Lamparda si všichni říkali, ty, on ho nominoval, se zbláznil, ne? Prostě. A teďka momentálně hráči typu právě Alonso, Jorginho, který už se dávno už se odsoudili, že ty končej, ty už se prodaj, prostě zůstane tady akorát Emerson, jakože pojistka, prostě ať nalevo tam ještě tak ještě někdo je. A teďka to jsou hráči, kteří mají základ. Ako to jste... Áno, ale ty hráči jsou už trošku dlhší a přece len už možno nějakou, například taky Alonso svoju hodnotu určitě splatil Chelsea. Pretože mal tam výborné sezóny. Jorginho to minimálne splatil pod tým Sarim, aj keď tiež bol veľmi kritizovaný, ale bol tam vyslovene ako hráč Sariho. Ale Chilwell proste je aktuálna, terajšia, nová investícia, ktorú by sme radi všetci videli, že niečo produkuje. Chápeš ten uhol pohľadu? A vlastne už... Ne, rozumiem. Rozumiem, že proste skátka sedí tam proste 50 mega. A je to s tým, že OK, sedí 80 v typu Haverce. Ale prostě zkrátka ten se hledá, věříme, že se najde, nebo vznikne nějaká výměna, něco, prostě uvidíme a bude to fungovat. Chilwell zkrátka nemůže hrát, nebo nemůže, prostě teďka hrajeme na wingbacky, což není úplně Chilwellova takže sedí. A to je hráč, který je ve formě, protože za Lamparda hrál prostě dobře, jo, než vlastně ho vyhodili. A Alonso tam je, který nehrál a je lepší jako on, jo. Chápu ten úhel pohledu, a to je zkrátka prostě změna sestavení, změna filozofie a všeho, a tam prostě Chilwell nesedí tolik jako Alonso, no, takže tam se, myslím si, že zkrátka Alonso má navrch, ale budou se tam točit a uvidíme. Věřím, že Chilwell s tím něco určitě bude chtít udělat, to nevěřím, že by jako se nic nezměnilo. Za mě dá se povedať z jisté části, nepremyslené a vyhodené peniaze, ktoré môžu akože fakt byť ľúto doslova Chelsea, pretože ak s Tuchelom rátame opäť na nejaký rok a pol, možno až som dal nejakú dlhú dobu, možno iba rok, tak čo ten Chilwell o rok? Príde nejaký iný manažér a po roku Chilwell sa vráti do základu, ak ešte v Chelsea bude a budeme od neho očakávať okamžite top výkony? Opäť, za mňa nepremyslené, ale točíme sa vlastne stále v tom istom kruhu, že všetky nákupy, ktoré proste prišli, tak zrazu nesedia. Vtedy možno ako tak sedeli, teraz už ani ako tak nesedia. Luky, načrtol práve Marek tie mená ako Alonso, Rudiger, ale čo ten Jorginho, že sa vrátil? Tuchel chce hrať na držanie lopty? V tomto dvojica Kovačič, Jorginho je asi skvelá. Že prekvapilo ťa, že Jorginho sa vytiahol späť a myslíš, že bude hrávať aj v ďalšej sezóne za Chelsea? Jo, nedivil bych se tomu. Za mě v tom systému, který Chelsea chce hrát, tak to dává smysl. A Jorginho je částečně ta varianta, o které jsme mluvili už za Lamparda, že Chelsea prostě chybí ta kreativita. A já jsem to, myslím, říkal v nějakém podcastu, že nějaký podcast o Chelsea, to bylo, buď to bylo rozkecáno, nebo přímo podcast o Chelsea, že v momentě, kdy Chelsea chybí kreativita, tak je nesmysl, aby brali Declana Rice. Že když tam chtějí teda kreativitu, tak když už někoho, tak mají v týmu Jorginha. Trošku to rozvím, tu akou kreativitu myslíš, aby opět nedošlo k nějakým sporom, protože Jorginho nie je hráč, který dá 20 asistencí za sezonu. No to ne, ale dokáže ti zrychlit, tak jako Declan Rice dá jednu, jo, takže chápeš jako. Ale jde spíš o to, že dokáže zrychlit hru a jeho prostě ve zkratce, jeho přednost je s míčem na noze a tvorba hry, zrychlení akcí, rozdávání přihrávek a tak dále. Zatímco Declan vyniká fyzičkou, výborným bráněním a ucházející přihrávkou. Jo. Ale v momentě, kdy chceš nějaký zrychlení a chceš držet loptu, posílit ofenzívu, tak samozřejmě Jorginho je jako lepší varianta. Takže v tomhle bych se tomu vůbec nedivil. Kovačič je za mě král, ten hrát prostě musí.
jsem rád, že hraje pod Tuchelem a bude zajímavý, jak to bude vlastně s Kantem. Tak jako neočekávám, že by nehrál vůbec, ale prostě Kovačič je takovej ten typ toho hráče, že on dokáže jak výborně bránit, tak má výbornou fyzičku, tak je silný i na míči. Mm-hmm. Tak Kovač je jeden z, jeden z kľúčových hráčů vlastně pod Tuchelom, ak si to preskrolujem vyššie, tak on odohral konečne. On odohral 684 minút, vlastně viac odohral iba Aspi a Rudiger, čiže Kovačič dá se povedať, že stavebný kameň Tuchela. A já jsem za to rád, já Kovačiče hrozně cením už dlouhou dobu, Kovačič je pro mě úplně jako famózní fotbalista, fakt jakože hrozně nedoceněný, ale jeho čas přijde. A hra výborně, by som povedal pod tým Tuchelom, aspoň čo som ja mal možnosť vidieť ho v Chelsea teraz, v tejto dobe. Čo týka toho Kanteho, tak proti United hral v základe, sám Tuchel ho chcel do toho PSG, čiže možno nejaké využitie tam asi bude. Čiže budeme svedkami toho, že bude hrať stále Kovačič a Kante bude sa rotovať s Jorginhom, je to veľmi vtipné, pretože Kante a Jorginho sú úplne rozdielní futbalisti, tak ako to s ním vidíš? Pretože proti United hral, čiže bude hrať Kante proti silným súperom, alebo možno v lete odíde a príde niekto ako cover podobný Jorginhovi, alebo bude tam hrať Gilmour a proste ako to vidíš? Pretože nemôžeš v dlhodobom horizonte rotovať Kanteho so Jorginhom, podľa mňa, to nejde. A chceš hrať nejakým štýlom. No. Teraz môžeš, pretože Tuchel tam nemá vyslovene svojich futbalistov, dá sa tak povedať, svoje nákupy, ale no, korotovať Kanteho so Jorginhom proste ako nedáva ti to zmysel. To ako ne, ale tak Liverpool taky nahradil Torreze Bentekem nebo Andy Carrollem, ne? Ako áno, ale akože chápeš môj zmysel, že Kante a Jorginho chcú niečo úplne niečo iné do toho týmu. No jasný, tak myslím, to bude. Ja bych sa nedivil tomu, kdyby Kante skončil po sezóne v Interu. Za dobrý peníze, myslím si, že by to bylo pro všechny strany asi jako ideální. Že skôr vidíš tu variantu, že to prostě bude na to držanie lopty a že ak tam bude někdo rotovat s tím Jorginhom, tak to bude hráč, kterému prostě lopta až tak nevadí na kopačke? Je to dost jako možné. Marek, ako to vidí? Samozřejmě změnit se toho může víc, klidně nakonec tam může být Kante klíčovej, může změnit se to příští rok. Hele, takhle. Hodně bude záležet, co se stane v létě za přestupy, protože ono nějakýma přestupama to dokážeš totálně otočit a v ten moment bude Kante naprosto klíčový. Třeba během sezóny, abych to vysvětlil, tak pokud se zůstane tohle rozestavení, tak vidím odchod Kanteho jako velmi reálný. Jenomže ono se klidně může stát, že se bude hrát 4-1, 4-1 na konci sezóny a v ten moment bude Kante naprosto nepostradatelný. Mm-hmm. Že stále si myslíš, že je tam varianta toho, že prostě Tuchel to změní po letě. Že toto je dočasné riešenie. Jo, je to určite možnosť. Je to. Tak v Paříži hrál taky na tři stopery, ale jenom veľmi málo. Jako v tých veľkých zápasech som ho nikdy nevidel hrať na tři stopery. Hral 4-3-3, hral 4-2-3-1, hral aj Diamant, dá sa povedať, čiže menil to dosť. Jo, ale v Lize mistrů nikdy nehrál, nebo nikdy ne, ale v těch klíčových zápasech nehrál na ty tři stopery. Minulý rok jakoby jsem ho neviděl snad ani jednou. V Lize vím, že několikrát nastoupil s těma třema stoperama, ale v Lize mistrů to tak jako nebylo. Takže není to prostě Conte, který musí hrát se třema stoperama. Marek, ako vidíš ty, protože jako jsem už povedal, Kante je prostě futbalista nějaký a Jorginhoho dá se podat, že úplný opak. Vidíš Kanteho jako hráče, který bude hrát v Chelsea, alebo ako sa na to celé pozeráš? Ale bude Kante hrať proti tým silnejším súperom ako poistka a Jorginho tam bude proti tým slabším a takto sa to bude nejako rotovať, alebo ako? Uvidíme. Určite súhlasím s vaší myšlenkou, že toto nemusí byť, toto môže byť dočasný řešení 3-4-3, jo? Samozrejme je tam, skúšime nejaký koncept. A ani bych sa nebal toho, že môže Tuchel střídať proste a točiť je, jo? Pretože přece jenom sice během United vlastně šel Hudson-Odoi dolů z wingbacka, půlka lidí přemýšlela, co je, ano, lehký zranění, ale důvod byl, že tam chtěl dát prostě Jamese kvůli tomu, aby Rashford prostě se nedostával přes obranu. Jo. Zkrátka Tuchel se nebojí, a to se mi na něm opravdu hodně líbí, změnit prostě taktiku jak v půlce, tak i během zápasu. A že právě Jorginho a Kante jsou úplně jiný typy hráče, právě hráčů. A to může být právě ten rozdíl, jo. Nepůjde to takhle, dám tam jiného hráče a v ten moment to půjde. Můžeme hrát jiný rozestavení. To bude taky. Je tam určitá variabilita. Jde o to, že
Já nechci se opírat o to, že náročný program a všechno, ale já třeba úsměrně řečeno nechci, aby to bylo, teď jako nechci přirovnávat, ale třeba United furt hraje u Fernandéše, furt. Prostě, a v Evropské lize ještě, furt. Furt hraje Fernandéš. A já neříkám, že to je špatně, ale ten hráč se může za chvilku zranit a bude to prostě problém, jo. Takhle pokud to, tak pokud to budeme točit a dávat tomu, každý zápas je jiný, takže jinak se na to takticky připravíme, protože každý soupeř hraje jinak, může to být potom výhoda a to je právě ta šířka kádru, kterou třeba právě United podle mě nemají oproti nám, protože samozřejmě máme prostě, dokážeme měnit úplně neuvěřitelně, dokážeme, máme hráče kvalitní, můžeme tím měnit úplně taktiku a všechno, takže já bych to úplně nepisoval. Čiže šťastný dá se povedat, že souhlasí s tou variantou, že Kante tam může být například na tých silnějších súperov, trošku defenzívnejšia stabilita, protože víme, že Jorginho prostě v tých osobných súbojoch to prostě prehrává, Kante tam vyhrává, čiže vidíš to jako reálnu možnosť prostě rotovať Kanteho so Jorginhom, aj keď to znie trošku šialene, ale vidíš to jako reálnu možnosť prostě. Jo, souhlasím. Já se tomu taky úplně nevráním. Ako, mě to dává smysl, takhle, ale když na to všeobecně pozrieme, že chcem držet loptu, tak to smysl nedává. No to ne, to ne. Ale jakoby souhlasím s tím, plus je tam i ten Gilmour. To neznamená, že když vypadne Jorginho, že musí hrát nutně Kante. On klidně může hrát v těch zápasech, když bude hrát proti West Brom, tak tam nebude cpát Kanteho, ale pošle tam radši Gilmoura. Jasné, ja len vychádzam z tej filozofie, ktorú zatiaľ nastavil Tuchel, že chceme držať loptu, tak v tom mi príde akože trošku také komické, že tam chceme rotovať potom tým pádom Jorginha a Kanteho. Ale na druhú stranu tvrdím, sú tu iní súperi, iné proste nejaké podmienky, lepší stred poľa proti horšiemu stredu poľa, vieme to meniť aj takýchto dvoch rozdielných futbalistov. Ale ako je to tak celkom vtipné, že má sa Kante akože rotovať so Jorginhom. No. Čiže to bol taký ten hlavný point. Poďme na pravého beka. Asi, respektíve wingbacka Reece James, jeden z najlepších anglických backov, je asi blbosť, pretože tých backov je tam veľmi veľa, ale celkovo v Premier League je jeden z najlepších, to sa asi zhodneme. Na úkor neho tam hraje ale Hudson-Odoi, hraje tam vynikajúco. Čakal si, Luky, že toto by mohlo byť miesto, kde by Hudson-Odoi konečne dostal priestor, ktorý proste dlho sa riešil, že proste Hudson-Odoi odíde z Chelsea, lebo nehráva a zrazu príde Tuchel, on hrá pravého wingbacka? Ale není to podľa mňa ako úplne mimo, pretože Odoi je výborný, jeden na jednoho, je rýchlej, na křídlo relatívne dobře brání, nebo vrací se, ale hlavne je neproduktívny. Tak proč ne? Ja v tom třeba vôbec žiadny problém nevidím. Ja si práve naopak myslím, že pro nej to klidně může být jako ideální pozice. A já jsem to jsem taky říkal v nějakém klubu, že tahle pozice by ho mohla dostat buď takhle v Chelsea ho udržet dlouhodobě, anebo ho dostat do jiného fakt jako velkého klubu. A dejme tomu, že by Chelsea to změnila, že už by nehrála na wingbacky, tak bych se nedíval tomu, že aby neseděl na lávce, tak klidně by mohli odejít někam, kde se na ty wingbacky hrát bude. A kde se hraje na wingbacku? Okrem Interu? No, to je dobrá otázka. No, ale to nevím. Jasně, nenapadá mě jako nikdo, ale Conte taky jen bude v Interu navždy. Teďka tam samozřejmě je Hakimi, takže tam je zavřeno, jo. Ale vidím to jako možnost, proč ne, proč by nemohl hrát jakoby toho wingbacka. Nepřijde mi, právě naopak to vidím pozitivně, že mě na ten post sedí Odoi. Určite aj mne sedí, hrá tam ako vynikajúco, zatiaľ to dokazuje. Opäť sa akože dáva ale otázka. Máme tam Reece'a Jamesa. Fakt, obrovský talent, skvelý talent. Tým nevrajím, že Hudson-Odoi nie je skvelý talent. Za mňa sa James ukazoval akože lepšie, pretože tie výkony boli fakt top. Na jednej strane pekné, má tam dvoch futbalistov, ktorí sú talentovaní, ktorí hrajú výborne. Na druhú stranu môže hrať na tejto pozícii iba jeden. Komu to viacej sedí, Marek, podľa teba a koho by si vybral, respektíve nezabíja sa tým možno väčší talent práve toho Reece'a Jamesa? Tak už je to sú oba dva mladí hráči, ktorí skrátka svoj talent ešte podľa mňa ukážou, ešte skrátka sú furt, ešte řeknu, rozkvietu asi ne, skrátka ešte sa stále vyvíjej, takže určite, když bude hrát jeden na úkor druhýho, tak bude trošičku tlumiť vývoj tomu druhýmu. Prodej
nevím asi, kdo na tom momentálně hrál nejvíc Hudson Odoi. Co se týče produktivity, tak si myslím, že je lepší jak Rhys James, i přesto, že jsem si to původně nemyslel, tak rozhodně tam je to lepší. Zas na jednu stranu Rhys James je víc defenzivně laděný. Z toho důvodu Tuchel ho pak střídal, že jo, protože zkrátka prostě tam byla trochu díra, že Hudson Odoi sice se vrací, pomáhá aspoň mu, je rychlej, několikrát vlastně i proti Wolves ukázal, jak se dokáže strašně rychle vrátit a pomoct právě obraně. Za mě zatím momentálně Hudson Odoi, neříkám, že tím odepisuju Reese, ale co se týče momentální obrana už je zkrátka pevná, myslím si, že to takhle funguje a právě ta produktivita, ta je tam momentálně zapotřebí, furt nám teda chybí zakončení, ale v tom si myslím, že je zkrátka lepší Hudson Odoi. Mm-hmm. Ako v dlhodobom horizonte a zvlášť v tejto sezóne je dôležité mať káder široký aj kvalitný. Ale vieme, že proste ako náhle táto pandémia skončí, tak opäť sa to zastabilizuje. Vidíme napríklad v Liverpoole, že proste Trent a Robertson hrali non-stop, hrali stále. Že možno tých bekov nie je až tak zapotreba rotovať. A má tam Hudsona Odoia, ktorý tam bude hrať skvelo a má tam ešte toho Jamesa. Luky, opäť, bude to až veľmi veľký luxus a môže z toho vzniknúť až nespokojnosť? Pokud by tohle měl být dlouhodobý efekt, tak určitě jo. Hmm. Otázka je, co bude v létě. Samozřejmě. Bude, to musí... bude tam ještě Tuchel? Důležitá otázka. Ale bude tam. Je to Chelsea, nikdy nevíš. Ale ne, samozřejmě neočekávám, že by ho měli jako vyhodit do konce sezóny, ale... Ok, a uvažujeme, že to bude i další sezóně na wingbackou? No ale počkej, jako možná otázka. A myslíte si, že Tuchel zůstane, pokud nedá top 4? To jako je docela jako možná i seriózní jako věc. Ok, tak jdeme seriózně. Marek, pojď ty první jako fanoušek Chelsea. Já si seriózně myslím, že jo, že zůstane. Krom toho jsou spekulace, takhle, jsou to všechno spekulace, jo, ale právě těch 200 mega není podmíněný top 4, bylo řečeno, že on to dostane, i kdyby se nedostal do žádných pohárů. Ok, ok. Jako samozřejmě jsou to spekulace, jo, není to ničím potvrzený. Ale bylo řečeno prostě, že hele, nevyhraješ, nedostaneš se do žádných pohárů, OK, no, tak prostě koupíme posily, ale pak už to musí fungovat. Jo. Nevěřím tomu, že by ho vyhodil. Protože co já jsem zase jakoby četl, a bylo to i vyjádření snad někoho nebo něco takového, že Tuchel, nebo proč Lamparda vyhodil jako během té sezóny, takže to bylo částečně i kvůli tomu, že chtěli letos dát prostě tu Ligu mistrů. A že prostě jí nutně jako potřebuje, ale uvidíme, jakože my jsme něco podobného jako řešili u Lamparda. Vilko, co ty si myslíš? Úvod má vynikající, že určitě tam vidno nějaké zlepšeně oproti Lampardovi a to může trošičku zavážit. Samozřejmě máme tam ještě nějakých 13 zápasů. No právě. A víme právě, že například, vrátím se k United, ale tam je pro mě skvělý příklad. Bol Solskjær, hral vynikajúco, ale potom práve tých 13 zápasov od toho 8 finále Ligy majstrov mu tú, ako tú dvojmesačnú, trojmesačnú robotu potom výrazne skazili a už by som mu zmluvu nedal. A vlastne yes. Tu sa bavíme o tom, že Tuchela by sme akože vyhadzovali. Čiže kľudne pre mňa tých 13 zápasov dokáže tú mienku, ktorú zatiaľ má Tuchel výbornú u mňa, hoci vravím 10 gólov, 9 zápasov, OK, ale vyhráva. Základ je no, tá mienka ale... fakt výborná. Ale tých 13 zápasov, alebo 15, alebo koľko ich ešte čaká, dokáže tú akože mienku dosť výrazne akože znížiť a kľudne môžu prejsť 2 mesiace, mesiac. My budeme robiť kľudne o Chelsea ďalší podcast, že Tuchelovi to vôbec nejde a všetko prehráva rad radom. V tom prípade, jo, sa o tom môžeme baviť, že už Tuchel asi out. Na druhú stranu musíš mu platiť prachy, musíš mu platiť odstupné, práve, do toho Chelsea. Ono nejde tolik o to, že by jako začali prohrávat nebo tak, ale já si myslím, že tam může přijít série několika remíz, které budou 0-0. Mm-hmm. To je samozřejmě dost možné. Právě. A v ten moment už jako je to taky. Neříkám, že kdyby skončil pátej v obod. Jo, OK, prostě stane se. Na druhou stranu pátý, šestý, obod, oskor, je to jedno v Ligě majstrů, nejsi. Jo, to jako je ve finále, jo, ale když se podíváš na tu tabulku, tak prostě... Liverpool je blízko a... Všichni jsou blízko. No, jako všichni tak nějak plus minus, no. Prostě Everton, když teďka vyhraje, tak je taky jako před Chelsea, jo. Aston Villa taky není jako úplně nejdál. Jo, takže jako těch variant je tam jakoby víc a
Jak by se na to koukalo, kdyby Chelsea skončila šestá nebo sedmá? Po 250 milionů. Já nevěřím tomu, že by Tuchel zůstal, kdyby Chelsea skončila šestá nebo sedmá. Ještě je to pátý místo, a kdyby to bylo o plus minus pár bodů, jak byste asi řekli, asi OK. Ale kdyby, nevím, jako za mě jako není úplně 100%, že Tuchel tady bude příští rok. Takhle, kdybych si měl teďka vsadit, tak si spíš vsadím na to, že bude. Ale... Vzhledem na výkony, které predvádza. Přesně tak, ale ruku do ohně bych za to nedal, protože stačí se podívat na Lamparda na začátku. Tam stačilo, aby uběhli měsíc a půl, kdy se mu nedařilo, a už začaly spekulace a další měsíc, co se mu nedařilo, už byl out. Ani ne měsíc, dva týdny. No, ani ne, takže jako... Ono to, a samozřejmě, normálně bychom tohle ani jako neřešili, ale víme, jaká ta historie je u Chelsea, jak to dělají s těma manažerama a klidně oni si řeknou, víš, že ta sezóna se nepovedla a v létě už ten s Nagelsmannem už se bude dát mluvit, protože bude nová sezóna a už Nagelsmann tomu taky bude otevřenější. A co oni si řeknou, necháme Nagelsmanna utíst do Real Madrid, který pravděpodobně vyhodí Zidana, nebo ho vememe my, víš, a už... No, ne, takhle, já bych to jako nechal úplně ještě otevřený, že si nemyslím, že jako je 100% jistý, že Tuchel bude příští sezónu. Ten případ s tým Lampardom byl velmi super, že on byl vlastně ještě v polovici decembra, 12. decembra byl třetí, myslím, a v toho koncom januára, čiže mesiac a dva týždne, samozřejmě ta hra už nebyla dobrá dlhší, ale výsledková kríza přišla v polovici decembra a vlastně v polovici januára, koncom januára vlastně už byl Lampard out. Čiže mesiac a pol má veľmi veľký, akože rýchly spád, dá sa povedať, a Franky bol preč. Čiže ja tiež túto možnosť akože nevylučujem, pretože kľudne môže byť Chelsea stále u 8. To proste Aston Villa má teraz, nahráme to 2.3. Aston Villa má 39 bodov, ale má o 2 zápasy menej. Čiže reálne je pred Chelsea. Samozrejme, ak vyhrajú, hej, nehovorím, že reálne, ale teoreticky je pred Chelsea. Čiže kto vie, či budú spokojní, ak skončí Chelsea 6-7. Pretože oni sa tým pádom reálne ani neposunú oproti vyhadzovu Lamparda. Uh-huh. Marek? Hele, je tam spousta aspektů. Souhlasím, že prostě Lampard byl vyhozený po půlce sezóny, ale musíme zase vzít potaz, že měl první sezónu před sebou. Takže už je to sezona a půl, jo? V první sezóně byly problémy, OK, byl ban. Ale už i tam byly problémy, jo? A pak další půl sezóna a zase problémy, i po nákupech, jo? Ale ten spád byl prostě měsíc a půl. Jako fakt v polovici decembra byl ještě na pozici, kterou by Chelsea vyhovovala. Hele, jsou tam i spekulace typu, že Lampard šel o to rychlejš, protože nechtěli, aby prostě Tuchel šel jinam. Prostě bylo čet jsem i ve spoustě prostě zdrojích, že zkrátka viděli se v Tuchelovi, chtěli prostě tady Tuchela a nechtěli to oddalovat. To byl taky jeden z možných důvodů, proč Lampard odešel o to dřív. Jo? Hele, nevěřím tomu, i kdyby jsme skončili 6-7, budu říkat, jo, furt je to FA Cup. Jo? Můžeme vyhrát FA Cup a pak se aspoň kvalifikujeme taky do poháru. Prostě, jo? Takže těch možností je víc. Rozhodně teď je to tak rozehraný, že sice ano, jsme sice pátý, jo, to jo, ale jak jste říkali prostě, jo, Everton vyhraje, je před náma, pak je tam Aston Villa, pokud taky všechno vyhraje, jsou před náma, prostě jo, Tottenham vyhraje a je těsně za náma, zkrátka je tam prostě ještě hodně, teď máme docela těžký soupeře, takže uvidíme, jo, určitě, ale nevěřím tomu, já bych určitě řečeno, neříkám, že bych za to dal ruku do ohně, nevěřím tomu, že by ho vyhodili. Tomu fakt nevěřím. Byla by to prdela, jak se mě, ale ty jo. Upřímně řečeno, to už bych fakt jako nevěděl, čemu věřit upřímně, jo. Fakt jako, ani ne po půl roce, to prostě, to bylo k smíchu, opravdu. A tomu fakt nevěřím, že by se stalo, tomu fakt nevěřím. Uvidíme, no. Jako, já nikdy neprávím, aby někoho vyjadzovali ani tak, ale mě při Chelsea nic neprekvapí, čiže nestavil by som si na to. Nestavil by som si na to, že vlastne Tuchel tam bude aj ďalšiu sezónu. A ako vravím, u Solskjaera proste tiež rozhodli 2 mesiace a moju akože dôveru v to, že má dostať nový kontrakt, už by tam proste nebola a u Tuchela to platí, ako dá sa povedať, že podobne. Aký on ten kontrakt už má, ale ako rozumiete, že proste
mesiac a pol alebo dva mesiace proste dokážu zmeniť názor, dá sa povedať, veľmi, veľmi rýchlo. Čiže asi toľko. Luky, ale nejaký ten záver, že ten James Hudson-Odoi, aby sme to uzavreli, že obidvaja sú to skvelí futbalisti, Hudson hraje na tom wingbackovi parádne. Samozrejme, ak sa vrátime, ak sa Chelsea vráti v ďalšej sezóne k hre na štyroch bekov, tak je to jasné. Bude tam hrať James. Ale ak sa nevráti, tak vieme, že v dlhodobom horizonte proste nemôžeš mať dvoch úplne top bekov. A ešte tak mladých, respektíve wingbackov. To proste neudrží si to. Asi jakoby ne. Na druhou stranu ten Odoi dokáže zahrát i křídlo, takže v některých zápasech může hrát to křídlo nahoře. Samozřejmě, ale na druhou stranu máš tam Havertza, Mounta, Ziyecha, Wernera, nového útočníka, Abrahama, chápeš ma? Je to sranda, jich tam dost kučím. No, jako, víš, jako, je jich tam dost. Teoreticky ano, na druhou stranu je to vždycky na úkor někoho jiného. Jo, a takhle to řeknu. Na beka podle mě nemůžeš mít, na wingbacka asi můžeš. Že nevadilo by ti to, mať takto skvelých týchto. Asi ne, protože nevadilo by to nikomu, otázka, či to vadí tým hráčom. Protože samozřejmě, jako manažer by ti to nevadí, keď tam máš dve solidné možnosti, dve výborné možnosti, ale druhá vec je fakt ta dlhodobá udržateľnosť. Prostě jako jo, na druhou stranu, kam by šel, on by nechtěl jít mimo Anglii. A v Anglii máš prostě pravý backy full. Tak myslím si, že o Jamesa by například taky Bayern asi by neváhal. Kluci z Bayernu, ty by se nezlobili určitě, no. Například. To je iba jeden klub a podle jako mě najdeme, tam, ale... podle mě jich najdeme jo, velmi vědá. Ale zase tam mají Zileho už. Jo, to je pravda. A tak jakože tam dělá reál... koloběžky a patičky, to jsem viděl, jak to tam zandal to video. Tyjo. Jo. No, no, ale je, jako jo, samozřejmě do Bayernu by seděl a tam by byl jasný číslo jedna určitě. Myslím si, že potenciál Jamesa a kvalita je velmi vysoká, že myslím si, jo, že určitě. On by si asi angažmá nehledal velmi dlouho. To pravděpodobně ne, založilo by za jakou cenu, ale myslím si taky, že by si ho našel. Ale nevidím úplně důvod ho prodávat. Tak já nevidím důvod, protože... jakože predávat, ale na wingbacka si těž budeš volit Hudsona Odoia, alebo ne? Aspoň za současné situaci určitě. Aspoň. Ale k čemu bych přihlížel, tak k tomu, že příští rok by Tuchel nemusel hrát čistě na tři stopery a mohlo by se to měnit. Tak samozřejmě. Jak to dělal v Paříži. Vždycky. Že občas hraješ na tři stopery, občas hraješ na dva a prostě, že to takovýmhle způsobem nějak bude točit. A v ten moment by si Reece James zahrál víc než dost. Samozřejmě, vždycky vycházíme z té myšlenky, kterou máme teraz a té ideologie, že vlastně Tuchel nebude nic měnit a bude hrát tak, jako hraje teraz. To je samozrejme vstupná akože taká hypotéza, že proste hráme na troch stopérov, hráme na wingbackov, tak ten James tam asi to miesto cez toho Hudsona Odoia nebude mať až také isté minimálne, respektíve možno, že ani vôbec. Aj keď nikdy nevieme. Ale volil by si teda toho Hudsona Odoia, aby sme to uzavreli za aktuálnej situácie. Jo, na wingbacka jo. Marek, ty si myslím tiež rozprával, že Hudson Odoi. Jo, určitě Hudson Odoi, no. Fakt, kdyby se třeba zmínila sestava rozestavení, tak určitě. Jako Reece James ukázal, že je lepší jak Aspi, prostě dopředu, to je jasný potom, jo. Hráli by se tam stopeři, Chilwell by v ten moment taky potom dával o dost větší smysl, že jo, než Alonso. Určitě ano. Momentální situaci určitě Hudson Odoi, určitě vlastně Alonso. Jo, když to vezme z obou stran, jo. Ale hele, zmíní se rozestavení a v ten moment dává větší smysl zase druhá varianta. Jo, to je všechno, uvidíme, jak to vůbec bude, no. A ako náhle se změní ta na těch čtyřech stoperů, potom naskytne se otázka, čo s Hudsonem Odoiom. Protože nám přibude další hráč do ofenzívy. Respektive, čo s hráčem, kterého Hudson Odoi preskočí v tom rebríčku Tuchelovom. Pojďme, trošičku teda se vrátíme ještě o jeden jakože dozadu. Kepa versus Mendy. Kepa dostal šancu, ako povedal Marek, chytal dobre v dvoch zápasoch. Samozrejme sú to iba dva zápasy. Ale Mendy išiel dole. Ja už v januári, alebo kedy vlastne vyšiel prvý článok, kde sa kritizoval Mendy. Ja osobne som do toho nechcel veľmi ísť, lebo ja sa trošku tak stránim Chelsea veciam. Nechcel som veľmi kritizovať ešte toho Mendyho, ale už sa to objavovalo na serióznych denníkoch. Rozprávali to tí akože... v úvodzovkách najserióznejší novinári, že proste Mendy nechytá tak, ako chytal na začiatku. Bolo to
akože podložené číslami, podľa mňa veľmi kvalitne, ale aj tým samotným, len takým laickým pohľadom proste Mendy nechytal tak dobre ako na začiatku. To je fakt. Marek, ako to vidíš ty s pozíciou jednotky? Kepa, Mendy, alebo je tam ešte reálna otázka, že budeme v lete riešiť nového brankára, respektíve Donnarumu? Když ti odpovím úplně na tu poslední poznámku, tak jsou spekulace, že Chelsea stále vlastně sleduje, jestli Donnarumma prodlouží nebo ne. Že v ten moment by se, nevím, představa, že máme takovýhle tři brankaře, prostě tak 100% nemusí ven, prostě jako jo, to je jako nepředstavitelný, jo. Rozhodně, vidět, že Mendy šel dolů, to zkrátka je, to je fakt. United mu tam balon vypadl, no, měl jsem malý infarkt. Občas jak si balon při přihrávce tak jako klepne vedle sebe, tak se taky lékám, jestli náhodou nepřihraje jako protihráči, jo. Určitě s čím přišel a to u Kepy nebylo vidět, tak prostě bere centry ze vzduchu, to Kepa nedělal, hodně věcí se tím změnilo, Kepa to začal dělat, bylo to vidět v posledních zápasech, že zkrátka asi zjistil, že to je docela dobrý. No, jakože bodlo by to. Já jsem přesně toho názoru a vsadím se, že tímhletím naštvu hodně lidí, že prostě to nebylo jenom Kepou, ta sezona minulá. Prostě to nebylo jenom Kepou. Bylo to podložený, ano, psychika, rozešla se s ním jeho přítelkyně, pak dostával fakt jako blbý góly, ale fakt to šlo i za obranou. Netvrdím, že Mendy neumí chytat, ale částečně se jeho úspěch musí připsat i tomu, že prostě na ní skoro nic nejde momentálně. Teď Atletico proti nám ani nevystřelilo, prostě jo. A říct o jakýmkoliv brankářovi, i kdyby tam byl Petr Čech, říct o něm, že je skvělý brankář, když má nulu za to, že na něj nešel ani balón, to se potom nedá tolik říct. Takže zase z tohohle se to hodnotit nedá, je prostě zkrátka vidět, že Kepa měl před sebou, co měl, to byl taky fakt, který to strašně ovlivnil, proto na něj šla taková kritika, ano, pustil směšný góly, prostě ano, pustil, takže tam ta chyba byla taky. Bylo jich velmi to směšný gólu. Ano, ano, ano. Ale zase já na co bych upozornil, tak on ty největší chyby udělal v momentě, kdy už na něj šla obrovská kritika. On předtím ty chyby nedělal, on jenom nechytil nic navíc. Hele, je to psychika prostě, jo. Určitě se budeme asi koukat jinak, když Werner nepromění šance, než když Kepa bude pouštět lacený góly. Jo, prostě vždycky, pokud kvůli brankařovi, jako bez gólu se nevyhrává zápas, to určitě ne. Ale pokud prostě tu branku nedá, ok, no, tak se stalo, no. No a když dostaneme branku, tak se na to kouká trošičku jinak, jo. Na Kepu šla prostě strašná kritika, oprávněná. Zas ne tolik, bych řekl, protože se na ní fakt házely některé věci, za které i nemohl. Ale momentálně je to tak, no. Momentálně Tuchel říká, že teda Mendy je jednička, ale zase tak, jako to bylo ze začátku, jasná jednička jako není. Mm. Jo, momentálně fakt jsme v momentě, kdy si myslím, že se tam bude Kepa s Mendym docela točit a uvidíme, třeba uvidíme návrat Kepy, jo, vrátil se Alonso, vrátil se Jorginho, může se vrátit i Kepa. Čiže jo, to absolutně nic není vyloučený. Povím to takto, má podle těba teraz Chelsea skôr dvě brankářské dvojky? A k tým vlastně narážem na to, že vlastně sa môžeme dosť akože baviť o tom, že vlastne v lete možno príde gólman, ak by ten Donnarumma bol zdarma. Myslím týmto štýlom, vieš, že sú pre teba Kepa a Mendy skôr dvojky ako jednotky, alebo sú to proste dve, jeden a polky, ktoré proste bojujú o post jednotky. Beru to ako boj o post jednotky. Určite, myslím si, že třeba kdyby ten Donnarumma bola možnosť, tak asi ano, asi sme ho přivedli, s tým, že teda jeden by musel ísť 100% pryč, to ako takovýhle tři brankáře nemôžeš mít v týmu. Krom toho by to vadilo asi každému, že jo, protože brankář není úplně post, který se tolik točí. Věřím, že zkrátka momentálně je ta pozice taková, že tam o to bojují. Mendy má trošičku víc navrh, protože prostě přišel, ukázal se v dobrým duchu, Kepa má za sebou, co má za sebou, takže ten si teďka momentálně tu důvěru buduje zpátky. Ale myslím si, že mezi sebou v podstatě teď momentálně soupeři o tu jedničku. Mendy je navrh, má navrh, je určitý jednička. Ale myslím si, že jeho pozice je lehce ohrožená, protože Kepa ukázal, že opravdu se snaží, chce prostě se zase probojovat na post jedničky a nic nevylučuju. Mm-hmm. Ale určitě bych je nebral jako dvojky, určitě bych to nebral tak, že by Chelsea musel jako nakupovat nového brankaře, to fakt ne. Mm-hmm. Ale ak by bol ten Donnarumma například zdarma možný, tak asi by se o tom dalo špekulovat, že takýto brankářský talent, hoci ani Donnarumma prostě ještě nie je bezchybný gólman, hoci
už chytá koľku? 5. sezónu a stále má iba nejakých 21, alebo koľko má? Že je skúsený golman, ale stále je to mladý golman, áno. Čiže ani on by určite nebol dokonalá možnosť. Okamžite myslím. Luky, Kepa versus Mendy, ako to vidíš ty reálne? Já si myslím, že to tady bylo dobře řečený, že nic není uzavřený. Kepovi tohle mohlo reálně pomoct. Kepa měl v posledních týdnech klid. Prošel si tím, že Mendy měl hrozný hype. Kepa byl za úplnýho blbce. Ale teďka vlastně Mendy začal dělat nějaký chyby, nebo není úplně nejistější. Kepa dostal šanci a ukázal, že to není úplně takový jantár. A teďka už si myslím, že pořád většina fanoušků by tam Kepu nechtělo, ale už je to takový, tyjo, kdyby náhodou teďka dostal šanci a zase zachytal dobře, tak už je to takový jako nalomený, protože sice o něm nejsou přesvědčený, ale to nejsou fanoušci Chelsea ani o Mendy. Tak nebránil bych se ani tomu říct, že Kepa může do konce sezóny dostat i nějakou jako větší šanci než jeden nebo dva zápasy. A ta varianta s novým golmanom se ti pozdává? Alebo ti přijde to jako už strašně velký úlet, že máš tam 25 milionového Mendyho, 80 milionového Kepu a hledáš třetího? Na jednu stranu máš pravdu, že je to úlet, na druhou stranu, kdyby byl Donnarumma zdarma, tak to zase si ho nechceš úplně nechat ujít zadarmo. Jo? Ale musíš mu dávat velký jako... plát opět. Takže máš vyhoděných to... 105 milionů, jedného brankára sa zbavíš, ale tomu dáš aj tak veľký plat, čiže stále máš tam dvoch drahých brankárov, dá sa povedať, aj keď Donnarumma príde zdarma. Yes, to je pravda, no. Hele, ja musel bych je asi vidieť víc ako častí, že jak říkali teďka Marek, ono často na Chelsea nejdou ty střely, takže vlastne ani nevíme, jak na tom Mendy jako pořádne je, no. Na druhou stranu nesmíme zapomínať, že Donnarumma prakticky neumí nohama. Jo, to je golman ze staré školy, přestože je extrémně mladý. Ale to je golman ze staré školy a od něj nemůžeš očekávat rozehrávku. Což je taky jako faktor, který se... Jako ale pracovat se s ním ještě dá. No, pracovat se s ním dá, ale velmi složitě. Já nevěřím tomu, že on někdy bude dobrý ve hře nohama. Já bych to ještě jako ženě odpisoval. Protože keď sa pozrieme napríklad na Decheu, neviem, že je to top brankár, akože hráč nohami, to určite nie, ale vidno za posledné roky, že minimálne sa o to snaží, o tú rozohrávku, a že to proste nie je proste len borec, ktorý vykopáva loptu do vzduchu. Ale že je u neho vidieť za posledné roky zlepšenie. A to sa bavíme o hráčovi, ktorý začal možno hrať nohami 26. Jako to asi jako jo, chápe, ale Decha, jak tomu dá má... se to vyplovat. V první řadě furt patří k těm horším golmanům ve hře nohama, jo. To je jako důležitý říct, že on se naučil nohama na nějakou jako obstojnou úroveň, která je jako akceptovatelná, no, ale furt jako ve hře nohama je určitě horší než většina jako golmanů v těch top týmech. A druhá věc je, že k tomu má mnohem lepší predispozice. Donnarumma je prostě hrozně velký, má dlouhý nohy a on než to skoordinuje, než se otočí, tak to prostě chvíli jako trvá. On, víš, to je, kdyby si chtěl Smallinga nebo Zumu naučit rozehrávat. A nemyslíš, že na tu akceptovatelnou úroveň by se to mohlo dostat? Neříkám, že nemohlo, ale je to prostě práce třeba 3 let na mě. To není věc, co natrénuješ za půl roku, to fakt jako trvá. A nějaký automatizmy, víš, práce pod tlakem a tak, jako, nevím, neříkám, že Donnarumma je jako špatná volba, jenom na tohle by se mělo taky myslet, protože golman není jenom o tom, že chytí míč, ale ta rozehrávka, zvlášť v tom systému, v jakém Chelsea hraje, tak je velmi důležitá. Mm-hmm. Souhlasím, na druhou stranu, máš tam 3 stopérov, ostávají ti vlastně v 16, že nemusíš jim prihrávat, vlastně jim to iba ťukneš, ak tam máš 3 stopérov, tak vlastně ten stoper nemusí byť vyslovene až také libero, ako vidíme v Manchester City, že Ederson je v úvode, dá sa povedať, 3. stoper, ale máš tam 3, čiže možno by sa do tej rozhrávky až tak nemusel zapájať. Až tak. Potenciálne, ne? Na druhou stranu, když na tebe vybehne Southampton, tak potrebuješ si pomôcť s tým golmanem. Samozrejme, určite, veď to je akože samozrejme jasná vec. Jo. Ale každopádne, bych to nejak asi... Hele, hrozne by záleželo zase. Jestli je Donnarumma upgrade oproti Kepovi a Mendymu, určitě jo.
i když kritizuji jeho práci s nohama, ale to jenom jsem chtěl prostě dodat, aby jsme tam měli ten komplexní pohled. Ale je to za mě lepší varianta. Na druhou stranu zase bych si hrál s tím rozpočtem. Zase by bylo potřeba přemýšlet nad tím, kdo přijde, kdo odejde, jaký je rozpočet, kde chceme hlavně investovat, a je potřeba i nad tímhle jako přemýšlet. Takže Donnarumma ano, byl by za mě vylepšení, ale nebyla by to podle mýho, neměla by to být teda priorita číslo jedna. A za mě by Donnarumma nebyl okamžitý fix. Myslíš, že ne? Ne. Já nevím, že chytá zle v této sezóně vácečku, ale on je stále mladý gólman, který v životě nechytal v Premier League. On je skúsený, já nevím, že nie je skúsený, protože on chytá velmi dlho. A má i fyzický predispozice, jako já si myslím, áno, že neměl problémy chytat centry. Nevím len o centroch, ale myslím si, že Donnarumma je okamžitý fix, že prostě přijde. Radíš teraz Donnarumma mezi top 10 gólmanů na světě? Já nie. Ako nebudem teraz hlavě jmenovat, ale ako chápeš ten point. No, Donnarumma je stále mladý gólman, akože pozerať sa na neho, akože príde a očakávať, že neurobí chybu, je podľa mňa trošku také krátkozraké. Tak ako neurobí chybu, každý udiaľ nikdy. No jasné, ale že bude úplne top, ja by som si na to nevsadil. Neviem, jestli bych sa na to sadil, ale vsadil bych si asi na to, že bude lepší než Mendy a Kepa. Mhm. Ja si s tým Mendym porovnaním nie som až taký istý. Myslím z okamžitého hľadiska. Chápu. Marek? Hele, jako psychika tam určitě může zahrát roli. Na druhou stranu viděli jsme, jakou bídu už dostával v ACčku, házeli po něm peníze, když chtěl odejít a tak dále. Ustál to všechno a podle mě jeho psychika bude jako silná, takže vychází mi tady z toho. No. Tak ustál to i tím, že vlastně podpísal nový kontrakt. No. Jo, jako jo, ale ustál to prostě. No. Uh-huh. Marek, nějaké final slovo k tomuto brankářskému rebusu? Asi žádný, no, uvidíme. Tuchel zkrátka ukázal, že hráčům dává šanci. Věřím, že Kepa odchytá FA Cup, protože v něm vlastně dostává nejvíc šanci, takže věřím, že FA Cup bude Kepy. Mendy si pojede zkrátka Champions League a Premier League se možná budou střídat, možná Mendy uvidíme. Myslím si, že bude docela dost točit. A ukáže se, kdo bude jak dělat chyby, kdo si jak bude věřit, a to podle mě rozhodne, kdo vlastně. Je těžký říkat teď, že bude někdo 100% jednička, je to momentálně Mendy, ne asi na 100%, jakože neohrožená fakt není asi, ale kdo bude chytat v příští sezóně jako jednička, to rozhodne teďka ten půl rok, no. Myslím si, že Tuchel tam bude dost točit a to rozhodne. No. Mm-hmm. Spekulace o tom, jestli přijde jiný, zatím asi neřeším. Samozřejmě, zatím je to stále také, že otvorené, uvidíme, možno podpíše do nás zmluvu a potom vyjadzovať zase veľké prachy za nového gólmana asi nie je na mieste. Samozrejme je len marec, takže do toho je ďaleko a kto vie, možno začne chytať Mendy zle, príde Kepa, bude chytať ako malý boh a nebudeme sa o tom baviť. Akože do leta je ďaleká, akože ďaleká doba. Vždycky vychádzame z toho, čo je aktuálne. Aktuálne je aj napríklad to, že Žirudovi končí zmluva. To je akože podstatné. A ďalej. Je podľa vás Tammy striker number one pre Chelsea? Rýchla odpoveď, Luky? Ne. Marek? Ne. Tammy má 23 rokov, v tejto sezóne má 20 zápasov, strelil 6 gólov. Čiže áno, je najlepším akože strelcom Chelsea v Premier League. Má viacej gólov ako Werner. Na druhou stranu proste Abraham nemôže hrať inde, hraje na tom samom špici, je braný ako ten útočník hlavný, čiže očakávajú sa od neho góly. To je jednoducho tak. Ako to vidíte vy? Za mňa Tammy dlhodobo nebude chcieť byť dvojka, to asi ťažko. Luky, išiel by si skôr na to, že ideme nejako riešiť krídla, dáme Wernera na hrot, alebo hľadáme útočníka, Wernera dáme k nemu, respektíve na to ľavé krídlo, respektíve na tú pozíciu toho ľavého inside forwarda, alebo ako to povedať, čo s Tammym, čo so Giroudom? Ja osobne bych šel asi do varianty podepsať Girouda, koupiť novýho útočníka, Wernera nechať hrát z krídla a Tammyho prodať. Že nasurovo predať Tammyho, hej? Yes.
V momentě, kdyby neakceptoval roli dvojky, tak jo. V momentě, kdyby akceptoval roli dvojky, tak bych se zbavil asi Žiruda. I když je to asi teďka nepopulární, teďka má formu, ale má svůj věk a tým má za mě potenciál. A jako dvojka bych s ním byl v pohodě a nechal bych si ho. Ale necítím z ní, že on by akceptoval pozici dvojky. Takže proto jsem to řekl takhle. Hlavně, co mi jako jsem čítal ten krátký popis, co tu mám, tak úplně mi blíslo hlavou, že Tammy Abraham a West Ham United, dokonalé spojenie. Ale to je samozrejme len, premýšľam takto v hlave, ja si tak stále... Lingard by ho zásoboval. Je to tak. Antonio by sedel. Samozrejme, že nie, ale tak mi to blistlo, že teoreticky Moyes, Abraham, spojenie, West Ham, vysoký útočník, dávalo by mi to zmysel. Aj tú čiastku by West Ham mohol byť schopný zaplatiť. Mhm. Stopro, to je výborná varianta, jak pro Tejmyho, tak pro West Ham za mě. Mm-hmm. Tě sa mi to takto páčilo a keď jsem to čítal, tak mi to blíslo v hlave. Yes. Marek, ako se na to pozeraš ty? Giroud zmluva, Tammy out, Werner z krídla nový útočník, alebo Werner do útoku, nový ľavý krídelník? Já si se stotožňuji s názorem Lukyho, já si myslím, že určitě podepsal bych vlastně novýho, jakoby koupil bych novýho, Žiruda bych podepsal, tam prostě zkrátka nám má furt co dát, Žirud je takovej, že prostě mám buď svůj zápas nebo nemám. A to je takový dost jako, sice nepraktický, ale na jednu stranu tak je to i s Temim a věřím, že Temi prostě nebude chtít dělat dvojku. Určitě ne. Už jak jsem říkal, tak se právě jdou na povrch spekulace, že prostě strašně Chelsea se spojuje s Haalandem dost a už to říkají právě zdroje, které jako si úplně nevymýšlej. Přichází s tím zdroje, který teď nevím kdo, tak zdroj, který právě jako první oznámil, že Lampard bude vyhozený, že podepíše Chilwella a takovýhle, což už jsou zdroje trošičku jako potvrzený. A říká se, že tam je prostě trucuje, že nechce podepsat novou smlouvu, prostě pokud přijde. To dává smysl. Jo. Na jednu stranu to dává smysl, na druhou stranu je to možná jeden z důvodů, proč nebyl v zápase s United. To je taky jeden z možností, že Tuchel mu chce zkrátka dát na jevo, že prostě jako tak asi chovat nebude. Jo. Protože přece jenom, když se na to podíváme i z tohohle úhlu pohledu, tak Tuchel řekl, že zkrátka může vybrat jenom 18 hráčů nominovat a že tam se tam nevešel. Že zkrátka, OK, hrál Giroud, máme tam Wernera a pokud bychom potřebovali nějakou devítku, tak je tam Havertz. Mm-hmm. A jako jestli ti jako trenér řekne, že Havertz je lepší devítka než ty a to Havertz je v podstatě jako devítka úplně není. Mm-hmm. A ještě krom toho, že není ve formě, moc toho neodehrál, jako lecos vypovídá, jo? Může to být právě důvod toho, že Temi trucuje, v rámci toho, že nemá formu, že nebude prostě hrát za Tuchela, může tam být víc těch důvodů. Myslím si, že Temi bude jeden z prvních, kdo půjde, jo? A že hlavně útočník bude jedna z věcí, na kterou se bude tlačit v přestupovém období a to si bude chtít Tuchel fakt nějakýho přivíst. Možná to bude právě Haaland. Mm-hmm. Každopádně, no. aj keď se nebavíme o konkrétnom mene, ale všeobecně o pozici, že má prísť útočník, tak to zotrvanie Temi ho prostě asi nedává nejaký zmysel. Pretože ak príde do Chelsea útočník, tak za mňa, kým doteraz sme sa bavili, že k Tammy by mohla prísť nejaká 1,5, my sme to stále vraveli, nie Luky, že proste taký Cavani napríklad do Chelsea, alebo nejaký iný útočník, ktorý by sa s Tammy zatiaľ rotoval a by sa videlo, že či áno alebo nie, tak teraz už proste Chelsea nemôže ísť do takéhoto typu útočníka, že proste nepríde ku Tejmy mu hráč, ktorý je na jeho úrovni. To asi už čakať nemôžeme a skôr príde top meno, ktorému už Tejmy zjavne nedokáže konkurovať, keďže táto sezóna neukázala to, že Tejmy má na to byť absolútnou jednotkou v Chelsea. To sa asi zhodneme všetci, že proste Tejmy dostal šancu, pretože ju dostal. To nikto nemôže povedať, že ju nedostal, ale v Chelsea proste, ak máš pol roka šancu, alebo rok, ak to tak vezmeme, že ešte aj minulý pod Lampardom, tak proste tie góly musíš dávať, ale ako stroj. A keď ich nedávaš, tak pôjdeš. Na druhú stranu, Abraham má veľkú cenovku, je stále mladý a Chelsea ho kľudne môže streliť práve do toho West Hamu za 40. Podľa mňa úplne v pohode. Kde má vôbec smlouvu? To práve neviem, to som si nezisťoval, ale cenovka musí byť veľká.
Ale už to pozerám, jak to nepozeráš ještě ty. Do 23. Masmu do 23, Abraham. Mm. Takže vlastně bavíme se o tom, že ak nepůjde toto leto, tak další leto půjde už za výrazně nižší cenu. Ak by aj hrál dobře. Yes. Čiže také, vlastně také období pro Chelsea, že treba riešiť ten kontrakt, respektive bavit se o jeho odchode, ak nechce podpísať zmluvu. Přesně tak, přesně je tak. Je to tak, no. Mm. Na druhou stranu, akože keď už sa ti Tammy ako útočník číslo 2 nevodí ani na lavičku, tak to je prúser. A keď povie manažer, že vlastně Havertz je pred tebou, tak ako nehnevajte sa, ale... To je opravdu špatný prostě. To je otázka, pre toho hráča tím... zle. Je otázka fakt, jestli to je formou, nebo taky tím, že prostě zkrátka se ten vychová, jak se chová, samozřejmě jsou to spekulace, jo, ale jako když ti fakt řekne, že no, tak na devítku tam mám Havertze a on tam dá Alonso a Emersona na lavičku, prostě dva leví, prostě, no který asi jako úplně střídat, jako máš tam Chilvela, tak jako za to dáš Alonso, pak ještě za ní dáš Emersona, to se asi úplně Emerson byl na stopera, to Mariho nepotřebovali. Byl tam ještě Zuma na lavičce, neboj se. To se kámo nejvíc málo, když Emerson nastoupil na stoperově, když to mávali do Itálie. Ale jakože je to správný point, že když se na to pozrieme, že máš tam Zumu na stopera, máš tam Alonza Emersona dvoch vlastně nelavých backov, tak jakože nač tam máš dvoch? Hej, napravo máš vlastně Risa Jamesa, potom tam jsou hráči jako Jorginho, Havertz, Pulisic, Werner. Akože Tammy tam kľudne místo toho ľavého jedného beka mohol byť, no nač tam když máš dvoch ľavých backov, ak máš ještě aj stopera. Je to tak, no, a zkrátka bylo řečeno, že tam je, pokud bude potřeba devítka, tak může přijít Havertz, a v tom případě žádnou další devítku prostě nepotřebujeme. Pokud tohle to prostě řekne trenér, tak jako... Ale dva levý beci bodnu. No. Ale dva levý beci bodnu. Dva. Jo, takže... Ne, Emerson je stopera. Tam je Zuma. Mají tam tři možnosti, tak potřebuješ, víš co, raní no. Se ti jeden, nastoupí tam Christensen, Zuma, Emerson, bude klid. Je to tak. Takže velmi zaujímavé, co se týká útočníka, za mě Tammy Alda, uvidíme kam zamierí, no. Vravím, ten West Ham mi napadol jako prvý, ale vždycky tam je možnost aj iných týmov, Leicester City, ak by sa niečo chcelo tam zmeniť a podobně, že Wardy by už tam nepálil jako blázon. Ikenačo je prostě out, ten na to nemá Wardyho na hrách, vždycky se bavíme každý rok, že Leicester hľadá útočníka za Wardyho a stále válí Wardy, ale tak uvidíme, no. Teoreticky je to možnosť, prečo nie? Ne, Jamie je král, tam ne. Ako typologicky to veľmi nesedí, Wardy je prostě raketák, Jamie až taký raketák nie je, ale ako bavíme sa o tom stále prostě, že hľadáme útočníka za Wardyho, ale stále je tam Wardy. To hledáš ty furt, já tam nikoho nehledám. Ale určitě, kámo. Tuto tému jsme možno rozoberali v roku 2017, že treba hledat náradu za Wardyho. Ale jednou, ale Jimmy, tam netřeba nikoho hledat, Jimmy je král. Čiže myslím si, že Abrahama predať nebude až taký problém. Dovez nemu. Ale dovez nemu, dává to zmysel určitě. No yes, úplně, jakože já bych se pod to podepsal. West Ham, případně pokud by odešel Calvert-Lewin, tak Everton. OK. Tak to by zobral Calverta. United. OK. Nebo Chelsea. Aha, že vyměnili by si útočníko, hej? Ale jako, není to podle mě úplně mimo, ten Calvert-Lewin. Myslíš si, že Calvert se hodí do Chelsea? Podle mě on se hodí jako úplně všude. Tak je to doklepávač lob, doslova. No je to prostě zakončovatel, no jako do 16, jakože... A to mezi hry? Asi slabší jako Žirut. To asi jako jo, ale no ne zas o tolik, jako on je docela jako, do, jako v pohodě v té mezi hře, jako... Jako lob to ti sklepně, ale jakože no, jasně, prihrá ti. Tak jako on není právě špatný, já si ho pamatuju, sice už je to 2 roky zpátky, jo, ale co si ho pamatuju 2 roky zpátky, tak on moc gólu nedával, ale právě byl výborný v mezi hře. No nevím. Ako chrbtom bráně určitě ano, ak toto považujeme no. Za medzihru, tak ano. Čo se týká, otočím se s loptou a s ňou behám, tam už mám trošku problém, já osobně. Já ne. Já jo. Tak jo, no. Marek, nějaká jiná varianta místo Haalanda tě ještě napadá, alebo o kom se možno špekuluje, píše, či je to vysloveně iba
takzvaná Haalandomania. Tak momentálně se spekuluje hlavně o něm, no. Těžko říct, fakt jako nevěřím tomu, že by se mělo stát něco, jako že by měl přijít hráč, který by měl jako tam jeho, tam jemu zkrátka dělat jakoby konkurenci, tomu prostě nevěřím. Věřím, že zkrátka, když už se peníze vynaloží, tak se vynaloží na hotovýho hráče, který prostě zkrátka bude tam střílet ty góly. A Temi, jestli nepřijme, že chce být jako dvojka, což nepřijme prostě, jo. Mladý hráč, chce hrát, naprosto tomu rozumím. Takže zkrátka tak prostě. No momentálně se mluví o Haalandovi, uvidíme, co bude. Rozmýšlím ještě nad jinými útočníkmi, jakože napadli mi borci z PSG, samozřejmě nie Mbappé a Neymar, ale Icardi napríklad, ktorý by bol k dispozícii teoreticky Moise Kean, ktorý vraj bude stáť hroznú raketu, už to vyhlásil Everton. Moise Kean za kilo. No ale vážne, Everton to prihlásil. Ja vím, však som to říkal, co sa tomu smál, ty vole. Jako kdybych na začátku sezóny nemluvil o výkupce. Otázka, že či ho chceme opäť riskovať do tej Premier League. Asi to tiež nie je úplne ideálne riešenie, no a ďalej tých útočníkov, no neviem, no. Veľa ich nie je podľa mňa, no, dostupných. Jako třeba i ten Icardi je zajímavá varianta, to je prostě záruka gólu, pokud mu tam vytvoří šanci samozřejmě. Calvert-Lewin dost podobný, navíc on je určitě lepší v mezihře jak Icardi. Ale musíš mu ty šance vytvářet, to jsou hráči, kteří prostě to potřebují do té 16 dostat. Určitě, určitě, to je jednoznačně. A jiné typy ještě, napadne ti tam někdo? Jako tyhle mě napadly, no, tam asi nikdo další, asi úplně jako ne, no. Ak se bavím o top hráčovi, tak asi ne, no. Ak byste chceli, tak vám jedného Marciala pošleme. Kľudne aj vymeníme za Tejmyho. Yes, ja bych bol pro. Dobre. A taká záverečná otázka na vás. Čo bude úspešná sezóna Chelsea? Čo budete brať za úspech? A taká podotázka, čo udrží 100% Tuchela v Chelsea aj v ďalšej sezóne? Do ďalšej sezóny takto. Luky. Vyhrajú titul. OK. Tak pak som si istý, že by ho 100% nevyhodil, kde vyhrali titul. OK, dobre. A to spodné kritérium? Ale ne, asi když dají top 4, tak ho podľa mňa nevyhodí. Je to přece jenom půl rok. To je akože i na Abramoviče by to bolo brzo, kdyby ho dali top 4. A čo bude úspech pre Chelsea, nie pre Tuchela ako samotnú? No podľa mňa i to top 4 bude nejakým spôsobem úspech. Nebo ako úspech. A jako úspěch by bylo druhý místo. To by za mě bylo úspěch. Mm-hmm. Protože tam nikdo z těch týmů jako na tom není nějak extra dobře. A vzhledem na aktuální formu? Právě všichni se tam jako motaj. Jako přece jenom před Chelsea je furt dvojce West Ham Leicester, od kterých se jako neočekává, že to udrží. Je tam United, kde Solskjær velmi, jak to říct, velmi efektivně přetěžuje své klíčové hráče, což je výborný nápad. Všichni máme radost, že se hrajeme Evropskou ligu, vyhrajeme 4-0 první zápas a ten další tam dáme Bruna, protože kdyby jsme tam dali Van de Beeka, tak prohrajeme 6-1 a vypadneme, to je jasný. Van de Beek tedy nemohl hrát, tolko na obranu. Yes. Ale vážně nemohl, jakože byl zraněný. Já vím, a on by stejně nehrál, to je úplně jedno. To je další věc. Tam jakože, to je úplně jedno, a tak jako on není jediný fotbalista, který může nahradit Bruna, že jo? Zvlášť, když první zápas skončil 4-0. Ten druhý, jak už by se zvládl, možná. No, takže jako ani vojny, nejsem přesvědčený, tam přijde zranění Bruna, jsou všichni úplně v prdeli. No, takže jako to druhé místo je jako, hele, stejně jako Chelsea může skončit druhá, tak může skončit osmá. Mm-hmm. To je naprosto jako otevřený a vidím jako procentuálně stejnou šanci, že skončí druhý, jako že skončí osmý. Mm-hmm. A ta hranica tej, jakože zotrvání Tuchela, respektive podle mě, pokud neskončí top 6, já nevím, kámo, jako myslím si, že skončí 5. 6. a bude to plus minus ten bod, tak ho tam nechaj, ale kámo, kdyby měl skončit 7. nebo 8., tak nevěřím tomu, že zůstane, kdyby Chelsea, kdyby skončil jako 7. třeba i. Jako 8. je podle mě úplně out. To jako, a například taky scénář, že 5. město, FA Cup a čtvrtfinále Ligy mistrů. Je pravda, že tam může ještě zamíchat dostat Liga mistrů, no. Na tu jsem úplně jako zapomněl, že oni tam vlastně mají první zápas Atletikem dobře rozehraný, mají odvetu, tak to by mu mohlo jako hodně pomoct ta Liga mistrů. Tak ale čtvrtfinále také, že ještě to nebereš jako nějaký jakože úspěch, no, čtvrtfinále bereš jakože OK, jsme čtvrtfinále,
a všetko ďalej už je také, že OK. Yes. Podle mě, když skončí do top 6, tak ho asi nechají, protože přece jenom je to půl rok, teďka vyhodil Lamparda. Ale myslím si, že kdyby to bylo mimo top 6, tak už to bude hodně napováženou a rozhodující by byla forma v posledních 5 zápasech ligy. Protože tam by bylo klíčový, jak by hráli. Kdyby skončili sedmý a měli dobrých posledních 5 zápasů, tak by ho pravděpodobně nechali. Ale kdyby skončili sedmý s tím, že by poslední prostě ten závěr sezóny byl fakt jako špatný, tak tam už se dá mluvit o tom, že prostě by se tam mohly stát věci, které se fanouškům Chelsea úplně líbit jako nebudou. No. Mm-hmm. Marek, a nebo budou. Okay. Alebo budou. Samozřejmě, aj taký porad. Marek, 5. miesto FA Cup a štvrtfinále Ligy majstrov. Spokojnosť? Ale prostě podle mě ta top 4 prostě by byl úspěch. Rozhodně musíme uznat, že prostě Tuchel převzal tým v moment, kdy jsme na tom bodově. Hele, tabulka je tak, jak je prostě. Jo. Furt se před nás můžou dostat 2 týmy a jsme prostě na 7. místě. Jo. A těžký lo, samozřejmě jediný, kdo asi má formu v celé tabulce, je tak City. Jo. Tak oni hrajou jinou ligu, to jich ani ratajme. No, myslím si, že tady ta sezona je jasně rozhodnutá. Pro nás prostě top 4. Myslím si, že ten FA Cup by mohl dopadnout dobře. Minulou sezonu jsme byli ve finále, protože jsme ho nemuseli vyhrát, že jo. Já si myslím, že hlavně důležitá věc, která je, tak prostě kvalifikace do poháru. Takže top 4, 5. Nevěřím, že by ho vyrazili, jo. 7. 8. místo, sice je to docela u Chelsea prostě průser, ale nevěřím, že po půlce sezóny by ho vyrazili. Máme dobře rozehranou ligu mistrů, první zápas se nám vydařil, teď budeme hrát doma. A hlavní, co prostě je oproti Lampardovi, ta koncepce toho, co chceme hrát. To prostě Tuchel má, to za Lamparda nebylo, čili v ten moment prostě by to mohl být úspěch. No. Rozhodně prostě top 4 a rád bych k tomu přidal prostě třeba ten FA Cup. Jo, to mě fakt mrzelo, že prostě Lampard nevyhrál. Bylo by to pěkné. Lampardu v tým zkrátka. Určitě, bylo by to hezký završení sezony a já bych byl spokojený. Ja tak tajne dúfam, že nebudeme svedkami toho, že vlastne Tuchel ostane, nakúpia mu hráčov na takých, aký on chce, že proste Chelsea bude známa tým, že proste drží loptu, dobýva pomaly súperovú obranu a následne sa tretíkrát vráti Mourinho do Chelsea napríklad. Dúfam, že tohto nebudeme svedkom. Ne, kámo, ale dobře, hele, Mourinho je veľký sci-fi, ale bych sa nedivil, kdyby se přesně tohle stalo, akorát nepřišel Mourinho, ale přišel Allegri, který vlastně má stejnou filozofii jak Mourinho, víš? Mourinho je fakt jako extrém sci-fi, to ne, ale jako Allegri, víš, který ti hraje úplný opak toho. Alebo yes. Doufám, že prostě neprídu ďalší Jorginhovia a potom zjistíme, že ty vole, tak ten Hasenhüttl hraje pekne s tým Southamptonom, tak vezmeme Hasenhüttla a budeme presovať so Jorginhom. Vy si děláte srandu z návratu Mourinha, ale vyskočila to jako bulvár jak blázen, no. Že Marina bojovala za to, aby přišel zpátky Sarri. Ty píčo. Jo, to mě zajímalo. Mě by zajímalo, jak tohle může vůbec někdo říct jako i ze srandy jako bulvár, jako jo. Fíče, že bude zpátky Sarri. To je fíče, jo. Prostě jo. A tak Sarri byl dobrý v čele. Jako samozřejmě hned to bylo popřený, že jo, že prostě vůbec, že to jako toho tady nikdo nechtěl, jo, ale to jsem čet. Já, kdyby jako, vzali Sarriho zpátky, tak bych asi ale radši vidím Tuchela, jak tam řve, než Sarriho, který taká mávne rukama, jde si sednout a píše si do notýsku, co kdo posral. Prostě, jo. To fakt, ne, to jako jít zpátky Sarri. Já bych som to chcel vidět. Já taky, ty vole. Víš, to jak ten, nic, jak se jmenuje? Barkley by se vrátil. Jo, Barkley by se vrátil. Barkley Kovačič, by jsme byli zase zpátky, no. A Kante by chodil na centry. Yes, Kante by naskakoval. A tak Kante naskakoval i pod Lampardem. Jo, no. To bylo krásné. Kante je hlavní horťák. Já mám rád tyto návraty. Já taky. A nezabudajme, že Sarri prostě vyhrál tu Evropskou ligu. Tak. Kvalifikoval se do Ligy majstrov. Prečo nie? Asi. Tuchel to letos nedá tu Ligu mistrů, uvidíme. Jako. No. Jako co se týče úspěchu, nebylo to špatný. Musím říct, že se na ten fotbal nedokázal koukat. No.
Nevím. Prej, pod Fanchalem to bylo stejný, akorát chyběl ten úspěch. Ale vyhrali jsme, fake up. Yes, tak kdo rozhodl? Jesse Lingard, náš král. teraz musí prestupit do West Hamu, aby se kvalifikoval do Ligy majstrů. No jasně, ty vole. Hele, Marku, co bys řekl na to, kdybyste skončili pátý, jo? Jo? No. A čtvrtý by skončil West Ham s Jesse Lingardem, on by tam rozhodl v posledním zápase, jakože by poslal West Ham do Ligy mistrů, Jesse. Hele, já koukám na to znovu zrození krále, jako jo, toho je plnej ten, hlavně plnej Facebook od Fotbal Netradičně fuštu sami ty, jo, takže... Lingard je náš kluk, ty vole. Já koukám, jako no, a jako fakt se mu daří, hele, upřímně řečeno, nejsem fanoušek West Hamu, aha, ale rád to sleduju prostě, jo, fakt jako, to, co se tam děje, to je neuvěřitelný. Hmm. Je to tak? Souhlasím. Jesse je náš boj, jak se říká, Ronaldinho plus Iniesta rovná se Lingard. Až tak to uzavriem, pozerám teraz ešte na ten program Chelsea a je brutálne náročný. Akože fakt, Tuchel mal takých tých ľahších súperov, samozrejme bol tam Tottenham a bol tam United, ale keď sa pozrieme teraz, tak čaká ich Liverpool, Everton, Leeds, ďalej tam sú potom hlavne ku koncu zápasy s Aston Villou, s Leicesterom, s Arsenalom, so City, ako posledné 4 zápasy, no. Sú City, Arsenal, Leicester a Aston Villa. To je ako hrozná jízda. Predtým je zápas s Fulhamom, povie si človek OK, ale predtým je Arsenal, že pardon, West Ham. Čiže posledných 2, 4, 6 zápasov, tak je tam vlastne 5 náročných súperov a to je 15 bodov. 5? No tak z posledných 6 zápasov máš tam Aston Villu, aktuálne náročný súper, ak to hodnotíme teraz. Leicester City náročný, yes, Arsenal yes. Všeobecne náročný, super, aj keď sú 12. Na to si to videl prdia, na to som narážil. Že? Ja v tom je jasné. Som sa ptal. A tak vieš, je to Arsenal proste, no. Je tam Willian. Je tam Willian. Takže, jo, práve. Jako oni chtí dá tú Ligu mistrů do 3 let, no, takže tam budú mi veľký ambice. Presne tak. Je tam City, ktoré už tedy môže mať rozhodnutý titul, ale stále je to proste City, oni pôjdu na nejaký rekord zase. Fulham, ten slabší super, a potom je tam West Ham, no, čiže 6. Posledních 6 zápasů, 5 náročných superů, no? Je na jednu stranu dobře, že Tuchel měl za začátku, neříkám, že slabý, jo, říkat Wolves jako a... Tak nejsi to slabý super, ale to jsou jakože, toto už je top mužstva. Aspoň na to rozehrání prostě Tuchel neměl takovej ten, jo, takový program. Teď se právě ukáže, jak moc dobře už se sehrál prostě s hráčema, jak se domluvili a... Je to tak prostě, Liverpool, Everton, Leeds, Atletico, ok, pak Sheffield, West Brom, Crystal Palace, Brighton a už to jede West Ham, no. Prostě pak OK Fulham a zase City, Arsenal. A do toho, je to ještě, Liga, do toho ještě Liga Maestro, která může tam přibudnout, jak postupí. A to může být opět další plus. No. Jo, FA Cup taky. Když si postupíme, můžeme tam narazit na další. Ten program bude bláznivý. Jo? A to je přesně ten důvod, proč je třeba dobrý, že máme takhle široký kádr a můžeme tam ty hráče střídat. Jo? To je třeba dobrý. Ale teď se opravdu ukáže, zda Tuchel, no a jako k ní bychom mohli být osmý, jo, pokud to nedopadne, jako fakt se to stát může, protože prostě jsou tam teďka náročný týmy a uvidíme. Luky, úplně závěr, tip umístění Chelsea zatím, jako to vidíš, já dávám 5. místo za seba. Rozklikává tabuľku. Podívám se na ní. Počkej. Tak zatiaľ môže kľudne Marek tip na umiestnenie. Ale ja si myslím, že je to 4. místo, jo. Ja neříkam, že nevěřím Leicesteru, ale věřím, že ten West Ham fakt by mohl být kandidát na top 4. A fakt by klidně mohl být přesně ten, který nás prostě vyšoupne ze 4. na 5. Tak se to stát může, jako jo. West Ham fakt, když se či schválně, jo. A ten Declan potom zase pôjde do tej Chelsea. Prostě Chelsea nebude v Lige majstrů, West Ham bude, prostě Declan do té Chelsea nepůjde. To bude obrovská ztráta, když ti hrá. Bude ztráta, no. Luky, ty tip. Ale West... Počkej, nech ještě Marka. Dobré, Marek, pokrudně. West Ham třeba ty poslední zápasy nemá takový, co jsem teďka tak rychle koukal, takže u nás může rozhodnout prostě los, jo. Já si myslím, že 4. Já jsem právě toho názoru, že to jedno mužstvo tam prostě ještě jakože vklzně mezi vás a že ne... Už nám to proste ujde, no ale uvidíme. Luky?
Ty vole, jako ten los je fakt jako složitej, no. A ono tohle je fakt jako totální vabank. Oni můžou skončit úplně v klidu, ale že jako úplně v klidu můžou skončit druhý. A že vůbec by, ne, že by mě to vůbec nepřekvapilo, ale kdyby chytli formu, tak Chelsea může skončit prostě druhá. Tak Chelsea zatím má formu, povedzme si to zatím. Já vím, a dobře, kdyby si ji udrželi takhle, líp to řeknu. A vyhrávali ty zápasy. Tak klidně můžou skončit druhý, protože tam fakt jako není nikdo, kdo by byl kromě City nějak jako rozhodující nebo tak. Stejně tak můžou skončit prostě úplně v pohodě nejenom osmý, ale dokonce devátý. Je to pravda. Arsenal do toho jako počítat nebudem, ty je předskočí. Ale... ale... Záznam prýdu výhražné listy od fanoušikov Arsenalu. Já řeknu asi to čtvrtý místo, já si myslím, že i když to říkám nerád, ty vole, tak myslím si, že Jesse nebude stačit na to, aby jako byl v zemstru. Jako Lingard je hodně přiblížil, ale asi řeknu taky čtvrtý místo, no. Mhm, ok, tak uvidíme. Asi jo, protože Liverpool je teďka fakt jako na tom taky nejsou úplně nejlíp. Je tam ten Leicester West Ham, no. Víš co, United se zraní Bruno a co budou dělat, víš? Van de Beek tam na to přišel, 40 milionový no, nákup. Právě, takže to tam spíš bude hrát Mata, že Van de Beek se nehrá nebude. Ale, no hele, já řeknu čtvrtý místo, ale vůbec si nedovedu tipnout, kdo by mohli být ty ostatní týmy. Mhm, ok. Asi jako čtvrtý, no. Takhle, řeknu čtvrtý, ale nepřekvapilo mě, kdyby skončili osmý. Tam fakt podle mě ta tabulka může skončit úplně jakkoliv, že to je všechno plus minus 1-2 body a je to tam hrozně lámaný. Souhlasím. Já právě nějako stále ještě favorizujem ten Liverpool. Já vím, že teraz možno nemají ideálnu formu, ale já si myslím, že to Klopp zvládne a zároveň si už aj nejako myslím, že by to United nemuseli pustiť. Ale samozřejmě je to jako nevyspytanitelné. Já jenom jsem chtěl říct, že ono nic nebrání tomu, aby ten Liverpool skončil s Chelsea. Jako samozřejmě, a to je možnost. Leicester jako, West Ham může jít zvon. No právě, tak West Ham jako já jim upřímně furt moc nevěřím. Jako já jim hrozně moc přeju, ale že fakt extrémně, a jestli někomu přeju Ligu mistrů, tak West Hamu víc než komukoliv jinému, kromě United. Ale furt jako prostě ten útočník jim tam bude chybět. No. Ako nutí nás to stále, prostě je to West Ham, tak nutí nás to prostě. A hlavně tam chybí ten útočník. Víš, kámo, kdyby vzali v lednu Tejmyho třeba, tak bych asi jako je favorizoval na tu čtyřku. Na druhou stranu, keď se mě zraní Antonio, tak jsou za vodou. No to jo, no. Lingard bude takhle produktivní. Presně tak. Já vím, že jako nám to káže, prostě neverí tomu West Hamu. Na druhou stranu, neverili jsme Leicesteru a pozrime, čo urobili, že. A to išli, a to bola titulová sezóna, to nebavili sme sa o štvrtom mieste, hej. Jo. Ale zase niekto môže povedať, minulého roku Leicester tam proste bol, prišla karanténa a Leicester mal takú katastrofálnu formu, že proste tam nedokázal nakoniec dostať. A tam fakt mieli ako veľký náskok, ktorý mali veľký náskok. Mentálne West Ham jeden bod, to je nic úplne, to je absolútne nic. Pamätám si, že sme vlastne Leicester dávali, že už sú jasne tretí, a že yes. Chelsea a United sa budú byť o to čtvrté miesto. Nakoniec sa dopadlo tak, že ten jasný Leicester tam aj vypadol. Takže asi toľko. Vyčerpali sme dnešné témy. Luky, máš tak. Slovo. Díky moc, tak ja díky Markovi, že dorazil si za náma popovídat. Taky děkuju. A děkuju Vilkovi, že dorazil za náma si dneska popovídat. Ďakujem, že ste ma pozvali. Jo, rádi, zase tě příště prídem, pozvat. Prídem rád zas. Yes, zase někdy přijď. A pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.